vole fakt ne. Uchyláky někdo zatkne, že ve vězení budeš trčet, fakt je. Dej si pozor, ať ti tam nespadne mídlo na zem. 13letá holka je Ondřej vážně kus, ale 9 roků rozdíl, řekneme si, je to hnus. Co je plus, že do ní zatím doma péro nestrkáš, až jí ale bude 15, sadím se, že jí ošukáš. Chápu, že malý faninky umí dobře hulit péro, ty hulit budeš možná tak mří, že ty bez zubí posero. Ondro, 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 nezapomeň použít kondom. To, že se chováš jak malé děcko, všichni už víme. Holka za 5 let dospěje a zrazu pochopí, že jsi hovno. Nic víc, kámo, jsi prostě jenom hovno. Hovno. Choďte s tím na policii, nalašujte jeho kanál, protože my tady takové pedofily nechcem. Ondřeji, Ondřeji, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, Ondřeji, proč tě holky nechtějí, ve vězení budeš trčet 12 let, to tě napraví. Mamku podplácíš 2 kila, aby tě třeba neudala. Jsem zvědavý, co na to řeknou ty holky rodiče, až zjistí, že chodí s retardem, tak tě pošlou do píče. Celu už pro tebe mají, potvrda ti brzo nevychladne čaj. Celý tvý mladí jakože baj. Ahoj, já jsem Ondra, opouštím raj. Vaše malé holky hantím rád, měl by si se radši na ně pozor dát. Než tu zapadne slunce já, opíchám jich třeba celý kraj. Už to víme všichni dobře, Ondře je to pedofil. Svoji kariéru během jednoho týdnu pohřbil. Píšu textem písní, další video spím s ní, dejte všichni pozor, jeden youtuber je teď písni. Být vám, jestli teď zakryju oči, nebude to úplně příjemné. Ondřeji, Ondřeji, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nesvidíš? Ondřeji, Ondřeji, proč tě holky nechtějí? Ve vězení budeš trčet 12 let, to tě napraví. Natáčím fakeový videa, abych... Kámo, co to je za song, ty kuko, to je extrém celkem. Ale borci, kde mám mikrofon? Počkej, takhle. Pardon, to jsem musel plně jako profouknout, měl jsem tam kus jakoby zasklý mrtky. Tak, máme 1 minutu. Já tady zkontroluji jednu věc, vypadá to, že všechno mám nastavený tak nějak správně, mělo by to být v pořádku, dobrý, dobrý. No borci, vítejte, vítejte, čus maxi, čus mazi. Co se dneska bude dít? Dneska, co se dneska bude dít? Je neděle, tím pádem dneska ještě větší chill než včera, jo, protože prostě víkend musí být borci úplně nejvíc v oklidu, jo. Ale mám tady Maxe, že jo, Maximuse, který mi tady bude dělat K9. Já jakoby ICčkově nejsem K9, jo. Ale on mi to bude dělat tak či tak. Protože proč ne, že jo, jen tak z prdele. Ale aspoň to bude nějaká zábava, že jo. Byli si prdel, kdybych mohl, kámo, tak do toho půjdu. Láďo, znáš kabát Láďa? No, tak to jasný, že to znám, bráško. Jak se říká, samozřejmě, Ondro, jak se máš ty? Big Smoke, to píče, jo, to bylo extrém, no, to bylo extrém. Borci, já to nebudu nějak zdržovat, já to nebudu vůbec zdržovat, rovnou tady přepneme scénu. Dneska jsem se rozhodl, že nebudu mít zapnutou kameru, jo, protože za prvý nechce se mi do toho, prostě mám piči, jo. Vím, nejsem blbej, vím, že když tu kameru mám zaplou, i když tam jde vidět jenom polovina mého ochci, tak to sem přivede malinko víc lidí, než normálně. Ale řekl jsem si, že dneska v neděli se nám takovou pohodku, protože očekávám, že mi bude do pokoje lítat furt někdo se matám, kvůli něčemu. Takže, já si unmutnu ten speak, doufám, že tam na mě začne řvát vysílačka. Big Smoke, vítej, bráško, Dax, ahoj, kuci, vítejte všichni, Natálie, vítej, kuci, sleční, vítejte všichni, doufám, že dneska všichni máte dobře, doufám, že dneska nějak nestresujete, máte pohodku, kuci, dneska je neděle, dejte si nohy na stůl, užijte si stream, případně si běžte zahrát, nebo já nevím, prostě dejte si největší chillborci dneska. A asi tak, mám tady teda Maxe, ICčkově se jmenuje Felix Křepelka. Tak se jmenuje i můj pes v realitě. Já se pokusím Maxovi, Maxi, pokusím se ti neříkat Felix moc častokrát, protože můj pes za mnou teďka spí
A vždycky, když řeknu jeho jméno, tak je mu jakoby povstanou uši, vole, že jo, takže já ho nechci moc znervozovat, když spí. Majku, vítej, bráško, jestli dneska máš, Majku, doufám, že se máš dobře, bráško, užívej si neděli. Jak se máš? Já se mám pohodově, borci. Tak já si budu team speak. Tak, vůbec to se dneska brdí, prostě neděle, nevyspět, ten borci. Tak si mě měl pojmenovat jinak, blbečku, to je jedno, Maxi, to je jedno. Já ti budu říkat Felix, jo, ale ne úplně nějak krásně, budu ti říkat, pře, funguj, chápeš. Dunda 2, 3, koukaj, jsi jak se vzpomínal to Twitchi, opatrně s tím, pochču tě, víte, prašku, Jirka, čus, čus. Se lehte buzr. Kam já jsem, cuknul jsem rukou jako zvině, ty koko teďka úplně jak udělá ten vyjebaný zvuk. On má Mac soundboard jako pro ty zvuky, takže to bude taky zajímavý ještě. To vidíme. Jdeme FX. Ale už. Už jdeme, jdeme. Tady máme tady 10 na 620, těsně nad EMS, 1030 negativní pokyty suspect. Kam 13, Bach Radio? Nebe MB. Už jde, tak kuky, už jde. Prvina 1097, ale se zdiš ten čepa, to bude pod kohrem 2. Jdeme, nejvíc pod kontrolou. Hezky, to je ono. Tak, jdeme nejvíc chlapce do služby. Ulizni ho. Otevírám, v klidu, kurva. Jdeme, jdeme. Doufám, že dneska už by to nemělo zas tak lagovat jako předtím, uvidíme. Vždycky při tom streamu to čas jebe. Koga? Dobrý. Na patrolu. Cože? Oho, sorry kolego, mám plno. Jdeme na auto, pojď, odemknu, vydrž. Opa. Kde je ten pes, to je Max? To je Max? Majitel severu, jestli nevíte. Pojď, opa, čip, opa, op. Hezky, pěkně. Tak, pokusíme se, náš cíl dneska je obejít co nejvíc zmrdů. Čekaj, zapnu se radar. Stav 1, máte někdo tu značku z toho Dodge Charger? Pokusíme se obejít co nejvíc zmrdů a čuchat po drogách, jo. Kouk, jak mu prosakuje ten ocas, ty kukot. Je to ocas, ne, asi jo. Ture, ne? Zaborče, já jedno, čus, vítej, bráško, vítej. Songa? A možná za chvilku. Možná za chvilku. Tady vidím jednoho asi černýho toho chargera. Je to něho kolega. Negativního. Pardon. To začínalo nějak. To ta vysačka celkem jde, borci, moc se mi do toho nechce mluvit, protože se zároveň začnu soustředit, co se děje, vole. Jo, hej, borci, dneska fucky bez té kamery, prostě dneska fakt totální chill, jo. Dneska fakt totální chill. Nestresujte mě dneska. Dneska mě nestresujte. Dneska mám chuť fakt jako... Tak, jdeme to tady zkontrolovat. Ty pičo, ale už vidíš ty lidi, tak to cítím velký špatný. Oh, okay. Tak pojdeme. Pojď VX. Pičo, rozbil se mi pes. Funguj. Dobré. Paragraf, proč nemůže, vole, dělej. Já řekni. Čuchej. Dělej ty frajera. Čuchej. Bude, nešení. Čo, co čuchám, jo, umího, debil. No čuchej. Čuchej. Tak cítí u mě drogy. Dobrý den. Čau. Kaj čuchá, jak to prožívá. Bude, nech mě pes. Čau. Já budu. Pane, stůjte. Tak, moje jméno je Křepelka, dobrý den, pane, prosím vás, budu tady služební pes, u vás cítí nějaký narkotika, že jo? Co to kurva je? No, prostě takový věci, co se nemají používat, že jo? Třeba víte, jak pijete kafe, to se třeba může, to je taky taková narkotika, ale třeba taková i kokain, tráva, takový to se třeba nemůže, že jo? To mám jiný lidi, to nejsem já, hej. Pane, jelikož, jo, samozřejmě, bylo to na posouzení mýho tady psa, on je profesor, jak vidíte, že jo, to je seržant Felix Křepelka. Tak pojďte sami tady k té zdi, jdete ruce na tu zeď, já se o sebe jakože mírně prohledám, okej? Okay? Počkej, já můžu se ti touhle cestou svíst na pedestanici? Ne. Proč ne? Tak protože já bych vás řešil tam vezou a mě. Pane, prosím vás, teďka běžte a dejte ruce na tu zeď. Jo, tak, jde. Zase černocha beru jenom. To je výhodný. Tak. Měl psa. Tak.
Trávu? No, nic u sebe nemáte. No tak vidíte. Nepoužil jste trávu náhodou, nebo něco podobného v posledních 24 hodinách? Ne. Co jsi zdej? Musí upejst. To je jasný, že kecáš. Nekecám. Dobrý, tak můžete jít. Běžte. Já chci svýho homího. Pojďme, pojďme, pojď. Honí někoho. Green 11 a C2. Kurva. Kurva, nevejdu se tam. Počkej. Tak pojď, pojď. Někoho honěj. Tady Adam 4 negativ. Pečeně, co se děje? Vy sem, vítejte dneska všichni, doufám, že se máte dobře, co jste vám zdravou. Adam 5, opět vozidla černé, když můžeme jmenovat. Kam ty nás, teka prolevo okolo mě, jede směr dálnice od EMS. Nevím, jestli to bylo on, ale je to nejbližší. Jedná se o černé matné BMW z Rejné Pyroplatce. 104, to je on. Jede směr dálnice Sandy Paleto, ale je na mě moc rychlej. Adam P, černé zvonik. Tak to nechytím, Felixi, kdybych se... Kam ty nás, nevím, jede jak raketa. Dechy. Adam 5, reaguje. Tak toho už nevidím. Tady Adam 4. Ten už je moc rozjetý na mě. Možná bychom viděli, kdo to je, že jsme to BMW zastavili. Ten už, jaká se hodnost, já jsem typu 2. Jako ukážu. Vidíš to, Felix, to jsem já, hele, jak si to líbí. To je ona. No, nevazí. Ujel nám Felix, no, bohužel, už byl na nás moc rozjetý, no, my jsme neměli rozjezd. To nevadí, to bude v pořádku, že jo, samozřejmě. Jdeme se nažrát. Chceš papu? Kam ty dáš 10.0 toho, na ty dálnici? Adam 3, potřebuji 10.32 k nemocnici na 10.15. Kam ty dáš reaguj? Tak potřebuji teďka podporu u nemocnice, Felix. Reagujem. To bude dobrý, my tam přijdeme, strašně ho vyřídíme, vůbec nebude chápat, co se děje. Tam jedno reagujeme, jsem tam na tam pojedeme. Ty vole, kurva, zase. Poprskáme jsme jakoby peris, jo, to se nedělá. Když potom nějaká sešla bude chtít do ruky, že jo, a bude prostě mokrý. Peťa, no. No. Šupla, jo, co? Jakoby já jedu. Já jsem na cestě, já to tady mám pod kontrolou. Mám to pod kontrolou. Mit, zvítej, bráškujtej. Adam 4. Tam pojedeme všichni na ty EMS kavlu, už to vidím. Stav 1, 10, 15, tam 2. Ty pičo Raptor, hele. Pojď Felix, ven! Kam teda 10-23? Ale z naše. Kam teda nás dovolal tady tu podporu? Už není potřeba, děkuju. Aha. Raptora nenahájí. Prý už není potřeba, no. Tak, Felix! Víš, co máš dělat? Ty tři borci, co jste tam pročuchávali, tak tady vyhrožou furnou stále v nemocnici, že všichni zabijou a zmáří. Kde jsou? Ty něco jít o doktorovi, o kterém nemají co vědět nic. Jasně, tak já se na ně půjdu někam podívat. Furt dělají problém, že nějaký furt vyhrožujou. Fakes, pojď, vem jsou nějaký zmrdi, nebo se tam podívat. Oni už je odvezli policajti. Přejmu dám párek. Do CPZ, do těch policejních. Už je vzali? No, teď je budou víc do CPZ, těch policejní. Aha, tak to je v pohodě. Tak ty, Felix, můžeme jít zase zpátky, protože už jste pod kontrolou. Problém, víš, to říkám akorát. Nemáte nějakou ňamku, jakože? Jo. Nemáte nějaký žrádlo? Jo. Pro mě ne, pro psa. Jo, tak na tyčinky. Buenos dias, takzvaně. Dobrý den. Hej, Felix, pojď sem. Nekašlíte na mě. Fix, očuchy ty auta. Pojď. Všechny je očuchy, ty zmrdy. Hezky, no, pořádně. Každou mezeru. Drepy pejská Max. Neboli majitel severu, jestli nevíte, kdo to vůbec je. No. Ha, zeblí mu to ještě. Měníme
Saga, Lincoln 9 a George 5, Adam 2, Nesvíc. Čili na kolo, a jeda. To čeká, tě schovám. Pěkná práce. Tak. Ještě tu limuzinu a tu Gčku. Tak je tady dole, no, modrá. A včutá. To ani nemyslí, no. Krant 1 na Kranty 2. Krant 1 na Kranty 2. Green 11, County 2 má teraz 10. Okej. Že máš, jak to vypadá? Smrdí to. Že máš kachník sech, to ještě ti řekli. Smrdí to. Nějak tak. Kaunty 2, konec 35 a zase 6. Ale šerif, dejte to psovi napít, musí někdy by umíral, tyjo. Ale neumírá, čuchá, ne? Nech to obejít. Hlavně hlavně nešajte nás, už jedině obsad se nešá. Negativ, já jsem si myslel, že Geralt si ho prohledal. Dva na ty kolegy, co mají ty moty v CP. Pořádku, pořádku. To má pročukat. Děkujeme za odpověď. Pořádku, tak asi jdeme, Felix, jdeme. Já mám otázku, na co máte vycvičenýho psa? Cože? Na co máte vycvičenýho toho psa? Na drogy? Na všechno. Takže umí čichat drogy? Všechny, všechno. To já mám podezření, že v tom... Ty vole, já se ale sklidím. Já mám podezření, že v tamtom oranžovém autě jsou drogy. Můžete to prověřit? Hmm. Si to myslím. Se něho jdu otáhnout, takže se jdu dělat. Pičo, auto. Já si vole nabourat, pičo. Tak pojď, jdeme to počukat. Lampe, 10.97, pále to byl. Dobrý den, slečno. Tady bude ovno. Tady bude ovno, že jo, to je mi jasný. Kaž. No, když se to musím dát otáhnout. Volá OS. Mě zajímá, jestli to maxe jako mrtí nudí, vole, třeba. Mě by to jako nudilo, vole, takhle tady RP psa. Že ne, vždycky se něco úplně však děje. Ty vole. Hlavně ne na mě. 32 negativ. Tak dáme tady ještě tadycto, ať tady není ta mrtvola, vole. Tak. Jdeme dál, Flexi, nasedni si. Nějak hodně lidí tady, vole, tady se mi to moc nelíbilo. Ty to se mrtí, líbilo se ti to, Flex. To je ono. Tak jdeme se podívat, že jestli tady nějaký ten, že jo, nějaký, já se jako necítím i zadní volé světlo, to není dobrý. Tady to hodíme, podíváme se do toho, podíváme se do HS. A možná to potom vezme do Burger Kingu jako vykoupit nějaký ňamky, že jo, protože ty nemáš co žrát. A já zase nemám benzín, tak to potom na cestě zpět asi na tanku. Jedu na červenou, zavři oči. Zavři oči, povídám. No, teďka se mi to bude sekat, no. Sorry kluci, protože ten stream je to nějak prostě moc žené, vole. Vlad Gvětik, ti jsou... Jo to, jo jas... Kurve! Kráva vyjebaná. Jsem myslel, že to v Bibli. Pardon. Kod 14 na Rabanu 2. To pak musím jakoby prověřit, jo. Kolo, já vím, no. Jsme opatrně, nemáme pneumatiku, Felixi, dejchej. Kod 14 na Adama 3. No, to je ono, dejcháš trochu moc hlas, to uděláme tu pézle. Tak. Malinko ti smrdí zuby. Kod 14 na Adama 4. Adam 4 přijde. Tak, ukáž, doufám, že tam jedno nebude, ale. Budete jako Adam 1. Adam 4 důvod. Adam 1 se uvolnil a nebudete zbytečně zabírat... Zase 4. Já nevím, jakoby Felix si máš zaplou vysílačku nebo tak, jo. Což jakoby, to by tě podle mě asi zdrovozňoval, jo. Ale kdyby jo, tak bys jako čuměl.
Tam byla nějaká, no má je, představ si, Felix, představ si, tam byla nějaká slečna. A chtěla má je po někomu, ať si prostě jakoby změní Adama, ne, prostě. To je masakr, to je masakr. Co si o tom myslíš, má je předtím i to s pocitem. To je ono, to je přesně ono, to je přesně ono. Se pomalinko, ale vole, píchlou pneumatiku do piči. Já vlastně pneumatiku můžu vyměnit, pardon, zapomněl jsem. Zůstaň v autě, zůstaň v autě. Venku je tak jako že dusno. Tak, dobré. Green 11, Adam Page, posledná 11, pod kódem 4. Chyčuhá, vole. Dobrý den. Co potřebujete? Potřebujem se opýtať, v podstatě nedávno jsem přicestoval a ještě nevím, jak to tu úplně funguje. A mám taky malý problém, zjistil jsem, že bankomaty nežerou moju kartu. Předpokládám, že asi jedině do banky, že? Musíte do banky, že jo, protože teďka se právě malý bankomaty zavřeli kvůli tomu, že tam prostě to moje vyprskávalo prachy na lidi, že jo? Uj, tak to by jsem mal úplně, že super. No to by bylo dobrý, že jo, ale jde o to, že jim se to nelíbilo, tak to právě zavřeli ty malý bankomaty. Okej, dobré vědět, takže musím jedině do banky. A každopádně se opýtám. V podstatě predtým, jak som priletel, ja tu som robil predtým tiež u šerifov. Chcem sa spýtať, že keby som mal záujem u vás pracovať, musím ísť k vám na centrálu, alebo dá sa to nejak riešiť ináč? To vám vôbec, to ja neviem, ja nesem vedení, ja som akoby jenom deputy 2, že jo. Takže asi si biežte, asi budete musieť, ja neviem. Asi na, ale, na stanicu, no, Sandy stanice je taká vypálená, takže byš asi na PDčka a tam se tam ať kontaktuju. Výborně, ale jsem se, moja druhá otázka byla, že kde by som vedel nasadnout na nějaký autobus, který by ma tam odviezol. Tak, autobus? No tak jasné, viete, bez vozidla je, nemám ako dopraviť. No. Tykli je to ďaleko. Tak poďte se mnou. Já vás zvu. Felix, zazdu. Otvorím dvere Haukovi. A on to... Jsou trénovaný, ne, není blbej. Ale trošičku mi jakoby chčije z benzínu, takže budu muset... Já právě jsem teď kameru do LSCčka, že jo, takže... Budu muset... Já mám čas, jako hovorím, no... Momentálně se rozkukávám a... Moja osobná katerinička to nějak pohnojila a dá mi strašně špatnou farbu na hlavu, tak jsem si plánoval, že už to u vás v městě zmením, že pojím k prvému katerníkovi, ale zjistil jsem, že nedá se platit kartou, že musím hotovostí. Potom jsem zjistil, že bankomaty nefungují, protože jakože moju kartu mi to odmítlo už jen. Oni normálně vyprskávali prachy, že jo, to byl ten problém. Škoda, že jsem tady nebyl. No. No a oni zavřeli taká malý bankomaty, no, protože tam prostě to vypraskávalo prachy, musíte do hlavní banky. Ty piči, ty krávo, co děláš, teda čůrák vyjebanej. To je ono. Tak ukáž, mají tady otevřeno. Asi ne, myslím, ukáž. Mrkneme. Dobrý, nic, já vás zavezu na PD stanici, ale ještě předtím budu se natankovat. Ako povětě. A máte tu někoho vy od vedení, přímo od šerifa? Já se tam. Count 11 na count 1, 2 nebo 3? Count 1 za příjem. Count 11 na jednou z těch county 1 až 3, mám tady pána, má zájem o práci a hledá vás. Kamo mám? Count 1 stavím v paletu, jsem tady teď. Mám tu 10, 11, 11, 4, já tam odkážu. Mi prosím nepovedzte, že... Vedzi, já vím. Aby som vypísal litánie, žiadosti, čakal mesiac a podobne. No, já teďka nevím, jak to je, jestli tam jsou nějaký formuláře, ale jestli jo, tak vím, že to oni to dělají ne měsíc, ale nějakou kratší dobu. A já vůbec nevím, jak to tam oni mají, já jsem šlifoval už dlouho, takže jako já to ani nesedu, jak to je s tím rekrutačním procesem, že jo. Tak to jako šerifovi a pešně v městě pojďte vypomáhat. No jasně. K šerifovi mají na starosti celý ostrov, že jo, policajti jenom město. Aha. My můžeme jít, kdy chceme. Třeba i tady pes, že jo, kdyby on chtěl, tak může prostě k jakýmukoliv hydrantu a pochcat to. A jedno, jestli to je v městě. No že jo, teď se ozval, to je ono. Tak, hele, tak mi řekli při vysílačku, že prej v paletu, protože my máme vyhořelou stanici v Sandy, takže budete muset bohužel pro vás do paleta. Takže já nevím, já tady skočím na benzínku, tak červená, to je jedno, já mám skoro v piči benzín, tak já to tady prostě prolítnu. A to musí mě chodit. No, a vy budete muset to...
Asi v odsaď se už nějak... Bicigela... Nebo poprosit někoho, když napíšete, že třeba za litr někoho, že vás někdo odveze do paleta, tak jsem si jistý, že vás někdo odveze. Nezaměstnaného teda za liter je jako... George 5 na George 4. A... Asi. Jak se máš? Já jsem celkem dobře, dneska je neděle, já chillu, bráško. Tady s Maxem, Max mi dělá K9, tak... Max mi dělá K9, tak chillujeme. Ještě no? Jsi spokojený s prácou? Já jsem jakoby celkem spokojený. Volaj mě, kdo mě volá? Kam ten nás někdo mě volal? Kam ten na 10-4, pojďte prosím 10-1 na 4. Kam mám jít? Přerez je první z vysílačku na čtvrtou frekvenci. A 10-4. Počkejte, oni chtějí, abych si přišel vysílačku. V pohodě, jak vás obťažujeme, jak kludně vystupím, vám pohodím si po svojom, aby se vás nezdržovalo. Ne, v pohodě, počkejte, v tréninku jenom ani mluví. Kam teda nás přijímám? Dobrý, otázka, jak jsme včera, jestli si pamatujete, jak jsme včera naháněli to SUVčko, co nám ujížděl od náměstí. A 10-4? Jak nám pak zaplulo. Všiml jste si, že jsme tam nabourali nějakou... Proč jsem si hovoril, že pojďme si zatím nějakou prácu najít na úrad. Cože, jestli jsme tam na... Jestli jsme sejmuli nějakou červenou... Já si taky takového neuvědomuji, vás pro nějakou se to nepamatuju. Dobrý, díky. Kant 1, 10... Jdu zpět na 3. Pardon, tady jeden z těch šéfů poměch měl nějakou otázku na mě. Tak, co jsi říkala, jsem teďka, že vůbec nevnímala. No, že jsem zvažoval si zatím najít aj prácu tuto u vás na úrade. Že přišel jsem tam a zjistil jsem, že tam jsou práce, na kterou budem potřebovat lidské oprávnění na kamion, které já momentálně nemám. Hovorím si, ježišmária, to je nádhera. Jasně, no, tak... Já nevím, tak já vás můžu... Počkejte. Kam ty nás na vedení šerifu? Kam ty dva příjem? Counter nás na counter 2, mám ho se teďka v paletu? 10-4, doveste nám ho do paleta. A 10-4, jedu. Nic, tak já ho odvezu do paleta. A to budete taky dobrý? No, je to sice daleko, ale stejně se teďka nic moc neděje, já tady pustím nějakou píseň. No si aspoň můžete vyměnit to vozidlo potom za také, které netřeba opravit. Je to tak, ale je to malinko delší cesta, tak já si pustím písničku. Kluby. On to má taky rád. O, přišla SMSka. A to nic. Vteřinku. Tak kluci, pustíme si teklu, protože teďka jdeme jakoby na dlouhou cestu. Odvezeme ho, protože stejně teďka se nic moc. Tak. Counter na 1097, paletu stanice. Tak Felix, a pojď vrce. To je ono, o tom to je. Vím, že to oblubuje. On to má rád. Teďka tady ta píseň jakoby uklidňuje, že jo. Ježiš, zase kipuj. Jedeme na majáky, bo... Protože počasí... To je ono. Ty vole, tady dělá normálně... Máje vítr tady dělá. Zerpí toho psa Max, majitel Zevru. Kým jsem se dostal ze spolu města, jsem měl pár pěkných naháňaček, víc na toto maťáčné. Tady se furt něco děje. Kým se nebál prejít cez cestu, tak už dělá, aby ma nikdo nedrazil. Ale mě ta... Co jste říkal? Jsem se bál jít cez cestu, aby ma někdo nedrazil. No, to je nebezpečný, že jo, právě nebezpečný. Tady se zákon šíří levá pravá, že jo. Chlapci, odvezeme toho borce, my pomůžeme mu, nebudeme čuráci, kdyby to neudělal pro mě, tak by byl taky rád. Odvezeme ho a... Vře, on neočivně asi novina jsou. Ale v té autoškole normálně, v těch testoch byly otázky na kilometre v hodině, a keď jsem sadol do jejich zkoušovného vozidla, tak ho mali v mílách. No, a to je ta demokracie právě. To bude podle mě, to je prostě ono, že? Aha, on myslí ten had. Buzeranti, viděl jsi je?
to sila. Počkej, uděláme si myčitý trubku, jestli tam ještě budou. Vydrž? Když se tady ještě uvidím, tak po nich půjdu. Kam 13, mám tady shots fired, někdo na mě vystřelil po dálnici směr Paleto. Nějaký černý BMWčko. No mě na nás vystřelil, myslím. Nebo já nevím, jestli to byl výstřel. Mě nás, akorát to bylo nedávno na šerifské stanici v Paleto. Ajaj. Ajaj, 10-4. Stav, je to na, reagujem na to 10-13. Kam ten nás, nereagujte na to, ani nevím, jestli to byl výstřel, prostě slyšel jsem něco z pozadí a myslím si, že to byli oni. 10-4. Omlouvám se. Dobrý, tak to asi nebyl výstřel, to asi jenom hrabe mi už. No, on to potvrdí, že jo, on to ví, je že je přepracovaný, už potřebujete dalšího kolegu. Tato, já mám právě to obsah, že jo. No, on vám pomůže při práci, ale občas vás nevymení asi za tým volantom a podobně. To ono, to nepotřebuje, já se nerád řídím. A? My to právě, my ten volant právě dělá dobře, víte? My jak ten volant, jak jedu a on ten volant vibruje, tak právě ty vibrace, které mi do těla, mi to prostě jako pomáhá se životní energií, že jo? Tak to je dost zajímavé, to jsem ještě hodně paní počul. No, tak já se jako by mě vždycky maminka říká, že jsem byl speciální. A nevím, jako Felix, jestli ti nic říkat, ale čuhá ti odsa z vole z okna. Asi větra, prdělku. No, bo on předtím byl kakat, jo. Já, my jsme totiž měli šneky. A jeda. My jsme totiž měli šneky, jo, a on jak papal, jo, tak normálně jednomu rozsekl mám jako to. Ty zmrdy! Řídím, počkej. Oj, pardon. No a on prostě jakoby pak měl sračku, že jo, on kakal a prostě já mi, jakoby, on žil mě doma, že jo. A my máme... To normálně vozívá tě na předních sedačkách potom to. No to, já to čistím, že jo. A on jakoby, je měl jakoby, jak to říct? Pokakanou prdel, jo, tak prostě to byl problém, no mají tam měl kousky těch šteků a říkám, tak to jde vůbec netráví, jo. Tak hele, už jsme tady, koukám na GPS, je tady nějak hodně šerifů. Kam 13, 10, 23, šerif stanice v Paletu. Tady zaparkujeme, je tady nějak hodně kolegů, koukám, tak jdeme se podívat, co se děje. Rodno vám ho tam, rodno vám dovezu. Fake zebe. Tak co, Felix, jsi spokojený? County 2 na County 11. Ne, spokojený, dobře, jako tak. Tak, tady půjdeme, samozřejmě je hlavní vchod. Furt chceš bachrat, já jsem, vole, křepelka, vole. A on je tady doma, že jo? Felix, on to tady má rád. Zdravíčko. Dobrý, tady mám toho zájemce, kde je? No, jakoby, koho? Je? No, tady je, tady je. Od kdy máme psa? Jo. Tak to je tak, psajnička. Od kdy máme K9, že oni nevím? To on tady je, oni mi ho dali právě jenom jakože na procvik, že jo, jestli není úplně blbej. No. Čus, pesan! Kde máme sklad, jako šerifoj? Dole. Dole. Já se bojím, ale jako. Dole, to je kde dole? Tak tady je ten, tady je ten typek. Pane? Tady je ten typek. Pane, haló, dobrý den. Dobrý den. Nevím přesně, která osoba, větě, na mě hovorila, pardon. Kantina. Ne, s těmi hvězdičkami na linci. Nevím, vezmi si ho, protože já už ty si normálně už... Já si potánu. To mi máme šerifku K9. Už je na mě moc papíru. Čau, chlapáč, jaké je tvoje jméno? Krásu. Jak se jmenuje ta bez? Já jsem moc jako, Felix. My tu máme psa, to nevím o tom. No on je v zácviku, že jo, on je ještě štěně, on se snaží. Štěně. Co je tu nákladu? Má. Štěnca, je to on či ona? Jak štěnica, štěně. To je on, že jo, on má pindoura, nevidíš to velkou klobásu, co mu tam plave? Ne. Ty jsi prasa, nechutná. Tu širisko veselo se jsem zapomněl. Nevidím, no. Ale je to tam. Koukej, bude. To je o jinom potom. Uchyl ten pes. A to je v zácviku. No je tu K9 z vás. No nikdo zatím. Aha. Ani já nejsem, je to prostě prověř, je to prostě dali, že jo. Řekli prostě pane Láďa, to je prostě pes a prostě musí se o někdo jako postarat. A já říkám, ty vole, tak pojď, že jo, já ho vezmu. No a teď je tady právě. Od
podstatě předtím, jak jsem přiletěl sem. Malinko mi triggere, že má policejní vestu, ale to je moje chyba, protože já jsem prostě ještě nepřidal šedivskou, ale musím dneska vrát. Nevím, netuším. Kanace dvojku, který pojeme na patrouži. Chodě s kolegom Prepelkom. Ne. Kdo? Já nechci kareta. Já se oni koušou. Karetín je koušou, spíš ten pes bude koušat. Ten pes je dobrý. To vyskotí úplně všetky, když nám se ani ovládá vzhledem k tomu, že... Adam, tři, budeme potvrdit. To je milion, 300 lidí a... Na naší desce 20. Já to můžu tomu dát, zase nepochápu. Na všechny stopy. Mám tady pána, který nespolupracuje. Takže... Vaša 10-20. Ale jako chodí dobře. Tak. Asi teda pojedeme. Až je fárně. No mě dávajte na něj pozor, na toho pesa, ne? Ano. No on to, on je vy jste se nestihl, kolego, vy jste se nestihl oholit? K čemu? No fousy, myslím. Fousy? Au. Jakoby, že to má to tak jako... Co je s mýma vousama? Tak zvláštně. To se říká jako ty, že jo? Seřuje někoho? Čekaj, přemýšlím. Nechčí na tu zem, kurva! Jo, to je to jenom byl jenom mokrý u nohy, vole, já jsem si myslel, že chčí. Pojď, můžeme jít. Ještě, že neprší, by jsem se smrděl. Pane, pojď. Dobré. Chuť někoho strašně nějaký. Ten pes stačí nepotřebuje. Jasně, ten pes je pod kontrolou. Kámo, čuko, jak to vypadá pěkně, zapadá sluníčko, kámo. Vidíš, to je krásný západ slunce, to je... Čo, rozbil se mi pes? Hele, on už se rozbil. Já jsem to říkal, on se rozbil. Jak se pes může rozbit? Tak vidíte, ne, co dělá. On je úplně v prdeli, on je rozbitý. Ako nechcem být ten, nejsem být nějaký nekorektný, ale možná keď mu dáte trošku ranu taser, tak o tom ještě trošku zpamětnout. Ty si honíš ocas? Protože je rozbitý, že jo, asi mu rušili baterky, nemáte třeba ten, skoci kolego. Není rozbitý, on si hraje. Skoci kolego, skoci. Já. A konečně. Já mám žvejkačky na botech. No. On si honí jenom ocas, on si hraje. Tak si ne. To je nějaký divný, ale kde je nezastavitelný, ale... Okej. Teď je to štěně. A už končí. A teď bude chrápat 2 hodiny, ne? Nemáte jídlo. Dejte mu něco k jídlu. Já dám nějaký ten. Já mám u sebe jenom, počkej, já mám chleba, to budu brát, to budu se nesračku. Mám hamánek. Jenom ti ten panivý sandwich, to nevím, aby si z toho nepostal. Jasně. Já zkusím pustit nějaký zvuk z telefonu, jestli na to bude normálně reagovat, na jakého míčku. Jasně. Normálně. Tyba, no, ale už je hotový. No, kolega, musíme tu záležit odděleně kinologie. Může, no. Může, i když není fátý. Koně můžeme mít. Tak, koně... Víš, je kinologie a ty jméno, to je obsah. Koně můžeme mít, ještě jsem řekl. Tak teďka ho testuju, že? Ty vole ho. Sajík zemi! Krozy! Mě by se líbilo, kdybychom měli 4 kolky. Krozy! Aha. Nadržené zvěbany, pojdeme. Smejme. Poslouchej, jo, pesane. Jo, aha, dopředu, jo. To se nebojí, že jo? Náhodou vzadu? Ne, já mám rád vepředu. Víte, že tady jakoby neměl být co dělat pes vepředu. Ale mi se tady líbí, protože já ho tak můžu hladit. Ne, tak ta by neměl být jakoby. Felix, řekni to. Felix, vysvětlí to. Karevitka není za nahlazení, ale prostě na používání. Pokud to budete toho doma, toho psa, tak si dějte s ním, co chcete. A on je doma právě, on spí, že on se mi včera vysadal pod hlavou a udělal tam sračku. Protože vzadu je klec, že jo? Ne vepředu. Já vzadu klec? Je tam klec. To je fakt, že jo? Jo. Felix, ven, dozadu. Funguj. A tak bude tady, no, bohužel. Nemůže tam být. No nechce se mu. No tak to ale neza... To je dobrý cvičený pes, když se mu nechce. Chápu. A tak ho přinutý, buď se prostě nechce, že jo? To tak nemá být, prostě je to policejní pes a nemá být vepředu, chápu. Bacha, je to šedivský pes, to je nebyl právě.
Felix, dozadu. Já jsem to říkal, že je rozbitý, prostě něco s ním je. To asi urazil. No, já vezmu. Já ho vezmu. Vy ho vysvětlujete špatně. Já ho vezmu k veterináři, já si něco sežral. Pičo, pojď rychle. Překoč rychlost. Tak to nechytím, kdyby se posral. Počkej, já mám jeho SPZ-ku. Myslím. Frajeris nebo BHS, počkej, já se podívám. Frajeris nebo BHS, to bude Frajeris, kámo, na 100%. Frajeris nebo BHS. Divo, to je ono. Je to on. Count 11. Byla šu pátrání po Divo, Bugatti Divo 2019, tmavý barvy. Za nebezpečnou jízdu a rychlou jízdu mám, chtěl jsem vzít jeho SPZ-ku, což je Frajeris SPZ-ka. Bugatti Divo 2019. Je to SPZ Frajeris. Zkuste se předvolat majitel, zkuste se předvolat majitel na SPZ-ka. Zkouším, no. Počkej, kurva. Předvoláme ho vydrž. Jurij Kozakov. John T5, mám tady otázku. Momentálně jsem našel u jednoho suspekta Makarov, je to legální nebo nelegální? Jurij Kozakov na... A 9 jako zbraň. Ať se dostaví na LSD stanici v Paleto Bay do 15 minut. Jinak bude trest. Trestně stíhán. Lincoln 9 na Staffa 1. Tak, je to tam. Tak ještě Felix, si budeš muset chvilku vydržet, protože máme tady jakoby kriminálníka, že jo? A naštěstí máme ve spezeku, tím pádem to je pod kontrolou. Vojáku, víte. Jeď pryč. Taky vás ovalenko se rovná, jak odmluvila, viď? Co se stará? Ale jakoby ona má pravdu, že jo? Má být vzadu, že jo? Ale tak, kapeš. Bože boj, tak se někdo, svět se nezboří. Počkáme tady na něj, no, bohužel. Ale nepojedeme v přírodu, protože ta ženská mě celkem srala. To je ono. Počkáme spíš tady někde, tady takhle jakoby za rohem, že jo. Tak, počkej. Kaš? To je ono. To je ono. No? Jsem našel fuchu. A jo, Láďo, čus. Ženská blázivá, tak to většinou ženský jsou, že? Co se tam nahoře děje, vole? Počkej. Co se tam nahoře děje v druhém patře? Já, oni tam přišli, to jako to nabírá, já jsem si myslel, že tam tancují, ty vole, nebo se mi zdálo. Nevadí. Zatím se běž vyčůrat, vychcát, vyblít, zechcat. Já tady počkám. Ach jo, musíme chvilinku počkat, jestli se nazve ten týpek. Co děláš? Teďka čekám. Tady okolo mě projel Bugatti Divo. A samozřejmě jsem ho nesil, nechytil jsem ho, že jo? Ale stihl jsem jeho SPZ-ku vzít, takže čekám, jestli se vrátí na PD stanici. A dám pokutu a jestli se nevrátí, tak nech na něj vypíšu zatýkačku. No to já teďka čekám. Napsal si, kam má dorazit? No já jsem se napsal. Stanice v Paleto Bay. Do 15 minut. Hej, Lincoln 9 na Staffa 1, on je takový problém, že to je moje žena. Jestli ji nezaměstnáte, tak ona mi ukousne penis. Kam tedy nás doporučuju nezaměstnávat?
Dnes bez zepky, jo, dneska neděle, víš, nechce se mi úplně... Tak jako pan rozprávat se s ním můžem, ale zkusím jich to vysvětlit nějak. Myslíš, že přijde? Vezmu vám jasný. Co si myslíš? Nevím, nevím. Ale já mu tam radši, když tak, hele, poslouchej, Felix, pojď sem. Jestli chceš, běž klidně pro nějakou dovnitř, by se napapat nebo něco, já zatím vypíšu tu, ten zatykač dopředu, jestli by se náhodou neukázal, ať už šetříme čas. Tak, nebo klidně tady buďte na tobě. Zatykače... Tak, Jurij Kozakov, vyhlásit pátrání. Nebezpečná jízda. Kripelka. Pan ujížděl rychle směr od Paleta město. Prostě tak to stačí, dáme tam prostě ujíždění hlíce. Říkám ujíždění hlíce. Můžu tam nedát, to fuck. Mně se nedát. Co se děje? Mně to se děje. Nech mi to tam nejde dát. Tak jdeme hledat prostě tu osobu, vole, Jurij Kozakov, piči. A Jurij Kozakov, nový zatykač. A rychlost plus nebezpečná jízda. Křepelka. Pán ujížděl hlíce. Kurva, to jsem vám to dopisoval do piči. Kurva, vole. Mně to bylo jasný, že jakmile to budu psát, tak mu se objeví. Že doufám, že nezajede nějaké auto, vole. Parku na invalidech. Pane! Jurij Kozakov! Asi jej, bude nějak vás nečuchá. To on musí, že jo? To on musí. To povedal, že musí. Tak pane, máme tady problém. Pro vás se byl, že jste přijel. Já bych zajímal, že kvůli čemu. No kvůli tomu, že převuku tady jste jel okolo paletu stanice a blikalo se na vás, okalo se na vás, ale byste prostě jel. Zkrátka jízdu, rychlost, nebezpečná jízda a ujíždění hlíce. Pane ŠPZ-ku, keď jste jako uznali, že to bylo vraj moje auto. Frajeris. Ale tak počkej, tak to se jdeme pozrieť. No, prosím pěkně. Tak to asi sedí. No, tak já vím, že jo, já to tam všechno vidím právě. Vy máte čarovný počítač tam. Tak, bohužel, tak jakoby SPZK už vždycky k něčemu jako vede, že jo. Tak já spomínám, že byste odemkl auto. A z jakého důvodu ho odemkuji? No, protože jdu prohledat, protože teďka se začenej, že jo. A za čo? No za to ujíždění. Hlíce, nebezpečnou jízdu a rychlost. A, takže nebezpečná jízda. Tak to už aj. No, ale jenom dočasně, já vás jenom zadržuju dočasně, já vás nezatýkám, že? Já vás zadržuju. Dobré, tak máte odám toto. OK. Felix, jde ho. To nevím, čo tam najdete, já si to nějak nekontrolujem, tě půl týdne, čo to jsou tam, takže nevím, čo tam bude. Jasně. Bude auto je čistý. Já jsem čistý člověk. Tak, teďka vydejte ruce nahoru. Se vás prohledám. Proč? Říkám, protože jste jako blázen mezi jestli máte u sebe nějaký drogy. Já. Co ta pistole? Takom nefičím. Co ta pistole, tu máte zaregistrovanou? Mala by být. No, ale tady je problém. Vy na ty pistoli máte tlumič. To je velký špatný. To je hodně velký špatný, no. Pane, tím pádem bohužel
To máme teďka už držení technicky za to nelegální zbraně, plus ty přestupky, to už je milito, to už máte na uklízení. Ježiš, to máme zametat ulice, jak on je nějaký žebrák. Bohužel, se tak stává, že jo, Felix, vidíš to, co se tady za lidi? Doufám, že pojedete se mnou zametat ulice. Já nepůjdu, ale já odvezu vás tam, že jo. No, tak. Čili já ten řeknu kolegům, ať vám utáhnul to. Kolegos. Kolego. Prosím vás, jeden z vás otáhněte to Bugatti, co je před stanicí. Přesně, tu zkám po schodoch. To bude... Jo, tak jdu. Však jdu po schodě ještě sám, jo, pro jistotu. Tak to byste mohli pustit. No, snažím se robit, napojte. Opa. Jel. Čus, tady doleva po té zemi. A tady jistka s tím říže? Tak, a tu tady do celé. No tak víte jak, tady to je největší Western. Tak, Williams. Zavíkám. No. Tak, abyš je dovnitř. Dobré. Je to hodnost. Zavíkám, tak. A teraz čo mám robiť? Tak, Teska, běž se zády ke mně. Zády ke mně, tak. Máte si nějaký dokaly? No asi ano. Ale nevím, jakou mačku. Musíte najít vy. A vaše jméno se nemám. Hej, tak potom na čo si pýtaš, že dokoli. Ty... Max se muzikám podle mě strašně nudit, vole. Tak, vydržte. Peso. Co jsi to řekl? Tak. Ale krepelka dva, že ho poradně vychováš, že jsi měl poradný bojový pes, a ne, že si ho bude... Já ho poradně mám jenom vyzkoušet, já ho nemám vychovávat. To je určitě nějaké hovno. Ale to tady na mě vrčí. Fuj. No, si... to už je zákusně, ne? No tak, to, tak počkaj, že najprv se půjdem vysrat do toho záchoda, aby jsem se potom nepostral. Dobrý, tak máte tam aj dokaly, aj pokutu se vám tam dál kopí do kapsičky OK. Tak, a teďka Jakub, jak to bude vypadat? Dá se rovněž, jo. To je nevím, tak, pokuty máte, já vám teďka jenom rychle napíšu tu do záznamu a potom vás odvezu do města, kde půjdete samozřejmě uklízet. Otáhli jste mu to Bugatti? Vynikající. Pane, co s takovým autem drahým jezdí tak blázen? Já jsem zkoušel motor. Tak to se mi zdá, pokaždé, že vás chytím, tak říkáte, že se zkoušíte motor. No tak dal jsem tam malý... No však jasně, dal jsem tam teda nový olej, nový motor, tak jsem to musel hned vyzkoušet. Nech se zahraje. Jo, uděláme ještě fotečku, prosím vás. Vzal. Další fotku, ježišmarja. Běžte, jenom uděláme to tady, prostě běžte šelen ke mně. Však to je normální bojový pes, ne? Bojový pes, máte do mě dvě fotky. No oni, jenom jedna, protože předtím se ten sami zmiňoval. Pohnutý, já mám trošku. Tatěnku, borci, uděláme tady to. Zbraň, doufám, že mi vrátíte. Určitě ne. Určitě ne. A náboje jste mi zobrali. No, jiný tráč. Tak nemáte... Policajno zbere žádné náboje, alebo čo, že musíte já dať? Já jsem vám i přesně kvůli tomu sebral, to je pravda. No, však je mi to jasné. Tak, drž, já to rychle zandám a můžeme jít. No. Pesný tráč. Ale mě by se hodila ta zbraň. Zase si musím koupit novou. Však vy nejsi to ten s tím Bugatti? Já nemám Bugatti. No, mám víš si Bugatti. Svítěné Lamborghini, s tím už nechytíte. No, no, to si myslím, že mám peněze. To jsou zvuky, kámo, do piči. Já jsem podobný člověk. Já bývám. Smeťaku. Chudák. Dobrý, tak můžeme jít. Pes má asi nějakou zástavu. On se občas rozbije ten pes, no. Ne, retardovaný určitě. To zase bacha. Tak, pojď. Tak, nahoru. Pes byl zvláštní, že jo? Občas on se takový zástav. Dolů. Nejděte, pičovi. Tam potom tady. Tady máme auto. Buďte rád, že vás... Buďte rád, že vás necháváme kvůli po svých, jo? A možná pustí. Zase, že ho nestane. No určitě se nějak dohodneme. Tak. Nová stanice.
Ráděl byl tady po druhý, budu tady po třetí. Ty piču, kámo, já jsem se lek, ty zmrde. Kámo, já jsem se lek, to je čurák. Dobrý, nevadí. Počkáme chvilinku, než se to vyřeší. Jako, jestli si myslíš, že bude prostě říkat jako Edward, vole, tak jako, že mě kvůli tomu celýho zavřou, tak to asi takhle to nefunguje, že jo. Chvilku počkáme. Já jsem to viděl, že to nebude nějaký v pohodě týpek. Prvnou bana je klid, no však jo, čekám, až to budu vyřešit, že jo. Pohodě, počkáme si chvilinku, vydržte. Tak. Dobré, nevadí, už můžeme fungovat. Tak. Nějak začalo pršet, ne? Počkejte, já se tady ještě jakoby spoutám, že jo, jedno. Co řekl? Já vůbec nevím, něco Láďu, že tady potřebuje, já vůbec nevím, co říkal. Tak, jdeme. Počkej, já se ještě to. Tak už slyším. Tak, dobré. Už funguju. To je husté. Cože? To je husté. No ono, začalo najednou pršet, že jo. Jdeme fix. Ano. Jsem tady... Tak ostré kvapkové, kvapkové, daždě. No, máme problém, jako budeš říkat, nemáme autíčko. Já vás vezím, chcete? No to už taky nemáte, že jo. Protože ten déšť, jakoby, prostě bohužel vám ho smetl, že jo. To je v rytí. Cože? Že to je v rytí. Bohužel, no. Počkáme, jestli mi tady spavne auto. Hra nejde? Jo, jak jde hra? Však vidíš, ne? Nedělejte z toho klipy. Všechny ty klipy z toho vymazat. Z toho nedělejte klipy, poborci vás zbrubanovat. Z toho se klipy nedělaj. Z tady těch sraček. Tak, už jsou pryč. Jo, ten dost to udělá klip, má ban. Nahned. Teď ho ještě zjedem svý. Super. Do pána, do vozidla, pášel. Hotborcí, co se dá dělat, čo? Toho bohužel už tak je. Mně to nevadí. Bohužel. On řekl N-word. Mare, myslíš, že mě to zajímá? Hele, dokud to neřekne ten samotný streamer, ten samotný člověk, co streamuje, tak to není zase takový problém. Jo, furt se proti tomu dá obhajovat, to je jedna věc. Kam ten nás přivážím pána na www. Furt se proti tomu dá obhajovat a... Já jsem mám zkušenosti, stejně taky Petr z toho má zkušenosti, že jo, protože na jeho streamu, na mém streamu už tolikrát prostě to slovo proniklo a chápeš. Izborci, řešte to. Načí jsem se ještě stihl podívat, kdo to... Já? No jasně. A on by se ani neunikl, že jo.
tak jenom admini budou, jediný čeho docílil, tak prostě, že admini teďka budou muset lítat, vole, a revajovat lidi, no. A mazat vraky asi maximálně. Žádný velký extrém. Zandy songu, pustím. Je nějaká volná. Vidíš, stane se takový hovno a furt tady je 61 lidí, vole. To je zajímavý, vole. Čoho do cílu, borec? Čoho do cílu? Úplně ouna. Děti, vole. Co o to chceš, jo? To se nedá vůbec nějak odůvodnit, vole, tady z toho. Láďo mi to vyhodilo z auta. Kurva, auto vyhodilo z auta. Počkej. Armáda. Kde seš? Jaký máš jídečko, prosím tě? Co se bude slepý, kámo, já se nevidím. To je ono. Jaký máš jídečko, 30? Hej, co víš? Jo, se šikovali, uvíš to, já vím, pojďme, čas o peníze. Hop, čip. Díky, borci. Měl jsi utíkat? To se nevyhneš, bráško. Tak můžeme zase pít. Panda musí si udělat tiket, bráško. A potom záleží na nich, že jo. Já většinu jakoby výjimky s věkem zase takhle se řeším. To řeší většinou ostatní. Jako členňátý. Buzeran vyjebaný, vykurvený. Malinko jsme škrtli na pneumatiku, to nevadí, máme dvě náhradní pořád. Ale jo, no. Vyjeli jsme na hřebíček. Jak si Max jede? Ten se jede dobře, že jo? Ten je opravdu prostě spokojený. Pojď, jdeme. Hladný. Připoutat. Ty vole, bacha. Ta je nová, že jo. Ta je nová. Dobrou kadeta. Ha. Přestaň, kurva. Nemůžeš. Panic button je dodal. Už tam budeme, pane. To se mi páčí teda. Ještě chvilinku. Bohužel, on daleko je. Dostane mají občerstveně počas jazdy. To bohužel, že jo. Co se stane, když vyskočím teda z okna? No, asi se zabijete. To už ano. To je risko a nebudem radši. Je, union check. Union check. No. Dojedeme tam, dám mu VPPčka a budeme jako pokračovat. County 5 a William 3 jako Union 2. Myslím si, že Burgershovle psali, že mají otevřou nebo co. Tak mu tam zandáme jakože žrádlo pro psa, že jo. Skočíme do Burgershotu, co říkáš, Lex? No to je ono, že jo, tam se jako napapáš. Žádím šerifa, u kterýho jsem si asi před třemi dny v jiným rančerovlu schoval do kastejku Thompson a různý zbraně. Je tu? Ten jedna to byl pravděpodobně 19, ten nejvek. 187.
A Dexy to je... To ne, to vůbec nemusíš, nemůžeš řešit, kolik je tady lidi, bráško. Já bych si tě odrazil. On mi vjel do... On mi vjel přes tu... On vjel do cesty. Ne, já jsem tady... Ne. No vy jste viděli na tak piču, ten typek mi vjel do cesty, jel přes dvojitou čáru. To je krten, to je prostě sebevrak, vole, co za to mám říct, ty vole. To je prostě, to je prostě vyjebanej sebevrak. Kam ty... Za to má pustit tě a vás zahlasím. Kam ty nás budu přát 10.52, když tak ještě jednu lítku, tady pan na bicyklu mi vjel před auto. Se vrazil. Před VPPčkama. No. Někdo mu určitě zavolá sanitku, pojď nástup. Nebo víš co, zůstane tady Lidyho, Felix Lidyho, počkej. Ty píčo, kámo, ten... A další mále, ty koko, další ten... se zájemce. Kdybyste vám pustili, nedohodneme se. Už vás, zuřežit. Já vám darujem Bugatti. Ty koko, tak ten cyklista, kámo, ten dostal největší paldu. Tak, tady pracuje takzvaný pan Pepa a on se tady o vás postará, že jo. Počkej. No, tak já nikam nejdem. Haló, pane. Dobrý, můžu vás poprosit? No. Mohl byste jako nás vést ještě s homím? Vás vést? Počkejte, já jsem tam byl srazil cyklistu a musel to musel být vyřešit. Jo. A už tady je. On ho viděl až tamhle, ty kokos. Počkej. Jsem tady jenom malinkoho po to. Ty píčo, ale já jsem frára úplně odpál do sraček, ale on mi tam prostě vjel. Což tam má to tamhle. Aha. Já jsem viděl tady, kde? Tam leží. Píšu. Pane, běžte někam jenom s tím kolem, tady nemáte co jezdit na tom trávníku. Co je to offroadový, zkouším, ne? Offroadový? Někam na tripy. Je to mě cute. No, to je taky nebezpečný, že jo, právě. No bezpečný, počkejte. Hej, jsi samice nebo samec? To je kokot, ty pičo. Kama, fakt, já nemůžu s tý komunitou. Já jedu. Proňte, ale ten pes je zlej. Ty pičo. To je kokot, vole. Haló? To je nebyl. Čukaj, jsi na drogách. Ty píčo. Jo. Bucháš. Ty tě prosím tě. Jo. Jak to si vypadá, žije? Jo, žije, on jenom omdlel. Tady kraj. Jo. Ach jo. Jo. A vjel mi tam. No. Sedni. Počkáme, jestli ještě žije ten týpek. Já sice nevím, co dávají do těch nugetek. Zdravím, pane, co moje? Je srazený autem. To je stejný fakt, no jako by mě srazil vaše dveře. Pane, můžete už jít kabinám, jako máte strašně vysilasitý. To je můj kamarád, to je kloboučník. Tak běžte baninku dál, jenom. Pošek dal? To je ten mikrofon, ty kukur. A pes mi chce ukrást kolo. Zdar? Jak se jmenuješ? Ty pečo. Jak se jmenuje ten váš pes? Co ano toho, běžte pryč už. Pane, běžte. Ale no tak, já si ho chci pohladit. To nemůžete, služební psi se hladí, že jo, to byste měl vědět. No tak mu hodím míček, nebo počkejte, já mám ještě možná baťou ty nugetky, já mu dám okna. To nedávejte mu vždycky. Jsou dobrý právě, že?
dobře, ty dobře, ty dobře, ti donesou ranolky, když jsi vegetarián. Ježiš, pane. Zmrdej! Naposledy! Já chci svoje kolo, já chci svoje kolo. Už mě neser. Počkej, ještě něco zkusí, tak, tak po něm půjdeš. A už jde do prdla, dobrý. Pojď, už jde do prdla. Dobrý, bude žít? Jdeme rovně přihlášení jako secondary unit, to je rovno, myslím. No, ale negativní, jedeme stále rovně. Jedeme zatím na to, na tu. Pojď, pojď, Felix, rychle. Nahání tam pána. Mentálně projíždíme furt osoba zastavuje, momentálně jdeme na polkách. Osoba zastavila, aby se byly z vozidla, běhají. Pes se mi probudila, doufám, že nechci jít vám teďka, Felix. Hodný pojď, hodný. Malinko záseky, já vím, kuci, nevadí. Neseky, neseky, načítá. Fouká na Felixe vítr, ano. Kurva značka. Nevadí. Hrame masivní 1032. Felix, běž, hledej. Hledej z brda. Proč se rozeběhl? Zaplo. To ubíhá, vole. Stejná máte vizuál. Kam trnác? Kam trnác, moje karvitka už jde po něm, jde po něm. Mao, mao! Ruse, stůj z brde, nebo tě roztřískám na sračky. Hezky, hezky Felix, kurva, šikovrej. A máš to, kriminálníku. Jak to vypadá s tím druhým suspektem? Odprav 4. Ten 4. Tak. Jak to zvládl, ne? Jak tam naběhl, rozsekal na zračky. To bylo dobrý, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Hodně na nějakou jednotku, do toho to bylo drsný. Dejte odměnu aspoň. Byly dva, počkejte na mě, ale nekrozovo mám, budeme střílit. Máš chleba. Daj si. Tam někdo, který má více kvatu, Pepko, díky brašku za host. Jen postarejte se o suspekta, prosím. Já? Kolegyně, jste kolegyně? Mohl bych být, ale to OK. Já jsem tak naroděl, že jsi řekl, že kolega. Já jsem říkal kolegyně. V pořádku. Šikovnej, šikovnej pejsek. Pičo, to, hej, klipněte to jenom prosím vás, na to se chci podívat, jak tam naběhl kámo, rozsekal ho na sračky. To bylo hodně drsný, to bylo hodně, to se mi hodně líbilo, kámo. Musí týpek utíká, vole. Bacha, Maxe, vole. Naběhl ty vole a zničil ho na sračky. Dost dobrý, to bylo dost dobrý, to bylo rozlučení. Zap, je. A můžeš pokračovat, když je, čus. Ne, jinak co? A jeď. Čo, pokračuj. Pokračuj. Na co? Pokračuj. Říkám ti to naposledy. To bylo trochu drsný, že jo? Prosím? Kolegyně se toho nebojí jako. Hodnej, běž, hodnej, no. Běž se, ano, běž. Potom půjdeme čurat. Jili. Jak je na tom? Já budu se zase sem, chlapci. Šikovnej to pes, ty vole, jo. Kuci, vydrž, kuci, mám tady, co? Pusinku, čo? Tak nic, no, ty vole. Služební pes. Ty on jako by není namazlý, že? To říkám, že to není nějaká čivava do postele. Ani pes už mě nechce, to je v prdeli, asi už jsem starý. To už je celkem problém, no, jestli vás ani nechce pes. To doporučuji, to říkám, no. Doporučuji nějaký, jakoby, online dating, že? Děkuju, to je sklidnit svoje chování. Doporučuju, abyste mi přestal skákat do života. Felix, pojď sem. Jestli to chcete brát takhle, tak můžete skončit u LSSD a nazdar. Mhm. Felix, pojď sem, kruzem sední. Kruzem sední. Tak můj pes kámo se probudil a sedá si tady. Tak vydrž, uděláme fotečku. Ne, běž jako být čelem, chápeš? Kolego v bílým tričku, prosím tě, běž malinko pryč. Tak děkuji.
jste někdo MSK? Tak, vydržte, protože já se udělám menší obrázek. Tyho, dobrý den. Připojte se někdo na MS vysílačku? Nebo musím být, co jsem, musím být, co jsem. Jste MSK? Prosím vás, můžu se mě s tím dostat asi popsat, má, nevím, já musím mít jakoby na kouku rezervět. Musím si ho odskočit. Na nějaký EMS. Já se jsem do auta, jo? Sorry. Co jmenuje teda? Felix? Felix, půjdeme, no? Počkej. Okay. Už musím. Jste šikovnej, jo. Vydržte, prosím, vydržte, já musím mít se psa, musím mít se psa, už. Já jsem zpět.
No, borci, moc vám omlouvám. Bohužel jsem musel sem, protože ho najednou dostal takový jakoby shit attack. Zavřel jsem dveře. Omlouvám se. Bohužel, co se dá dělat. Nějakou chytlou sraní. Už jsem viděl, že to. Tak, čus, Juni. No, dobrý ráno. Pardon. Aha, tak to se tady nemuseli čekat na mě, jestli tady čekáte na mě. No, jakoby museli, protože bychom udělali šerčan. Aby jsme hlídali pejska, že? Aha, tak takhle, ale dobrý, tak děkuju. Dejte mu odměnu za to, že to. Chytil suspekta. No, my právě jdeme do Brooklyn to už, jo. Prosím. Jdeme, Felix. Ano, 2 máme 10:30 negativní, jedná se o... Jo, vy jste ho sem přivezl. Děkuju. Kam ty nás děkuju za hledání psa? Tak, pojďme do prdla už. Omlouvám se, Felix, bohužel. Srací útok. Tak, benzínka nebo chcípneme? Dáme benzínku. A pak skočíme do toho Burger Shootu, teda pokud je ještě otevřený. Doufám, že je otevřený, tyjo. Doufám, že slyšíte všechno. Vypadá to, že jo? Tak. Dobře by to chtělo. Ty vole, nějak vytráš, že jo? Ty vole, to budeš mít studenýho pídíka. Tak, čeká na tanku. 852 popis vozidla, zelená motorka, na ní jedna osoba, výličku černý kalot, 10 negativ. 2, máme tady 11, 19, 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 Píču mají bugu, že to je dobrý. To je ono. Tak, jdeme do bugu, že tu. A tady 10.80, Innocent Boulevard. Karec, počkejte. Kam tedy nás 10.5, to bugu, že tu. Suspects pokračuje po... Innocent Boulevard. Tak pojedeme do toho Bulgushotu, tam mu dáme jakoby na jízd, jo, podměru. Udělal někdo ten klip? Jak jsem, jestli někdo udělal ten klip, jako chytil Max? Jako chytil, vole, za psa? To bylo drsný, vole. Na to se chci ještě podívat. Tak díky šumu, díky moc, já se podívám za chvíličky. Tak, odvezeme tě do Bulgushotu, jo. Něco si objednáme a mezi tím, co to budou to, také na chvíli skočí na mobil. Zkontroluje jeden jakoby klip, co mi poslal kamarád. Tak, dobrý. V pořádku. Super. Když až jdu, pak se podívej, tam nejsou klipy z ty druhý věci, jestli se rozumíme. Pro jistotu. Jestli jsi byl tak hodný. Tak, jdeme, pojď. Tak. 14.1 se odzelenou, není jedna osoba. Momentálně poslední 10.20, poslední vizuál té motorky jenom se bude vás jela někam rovně. Zabry. Prosím vás. Já bych si dal 3 torpéda. Co chceš? Felix, co chceš? Vyber si. Jasně. A co ještě dál? A co k tomu? Jasně, takže money shot meal, 3 torpéda a 2 koly, prosím. 2 velký koly? To je prej velký, no. Děkuju. Já zatím se tady jenom něco rychle podívám na mobilu, vteřinku. Já se udělám ten klip, vole, ještě jednou, protože to by takovým... Vydrž, jo. To je celkem dost drsný, kámo. To je celkem dost drsný. Čekuji. Felix, běž, hledej! Hledej z brda! Proč se rozeběhl? Koukej, vole. Zaplot. Koukej, opa jak běží, ne? Jak běží, jak je nezastavitelný, hele. Kam teda?
Ale. Kam teda z moje karvitka už neplním? Mau, ty pičo, jako rozdrtil, ne, viděl jsem. Stůj smrdej, nebo tě rozstřískám na sračky. Kámo, to je dost drsný klip, to je dost pohodě, kámo, to je dost pohodě. Dost pohodě. Tak. Jde vděčet, no? Tak, vynikající. Ty si bych se mutnul, kurva. Tak, vynikající. Felix? Tak, buď pozoru, očuchy tu, což by se má drogy, nebo nějakou antikoncepci legální. Počkáme na žádlo. Tady nebo Discord zasažil tady v pohodě. A na Discord na lištěnickou minutu taky můžu udělat brášku, jestli chcete, protože ty klipy jsou super, já si ty klipy budu schromažďovat a pak jednoho dne udělám nějakou montáž, třeba něco podobného. Tři torpéda, dvě kouly a co to poslední? Money short meal. Už to bude, Felix, už to bude. Už to bude. A to 14 lety kolegy za náma, abyste ho zastavovali kvůli tomu, že měl drift auto, nebo? Negativní, jel na červenou. No, jenže má nespůsobá vozu, že driftuje do zatáček. Tyve, zase jsi se rozbil? Jakoby nedriftoval před náma. No hodný, tak to má být. Dobrý. Shot meal nemáme, takže můžu vám to něčím nahradit. To je jedno, tak asi... Prostě velký burger, dva velký burgery ještě k tomu, těm torpédům a stačí. Mám se takovou lahve v ruce, vole. Zdravím. Tak dost zbyl. Hrdu se zbyl. Tak. Ty pičo, klipy tam nejsou. Bude to $780, chcete platbu fakturou nebo ruky? Fakturou, dobré. Co za faktura má? Linkovat reagujem. Kolik hraje lidí? Teďka je tady... To je plnej se vrde, ty kokot. Mě nedělá, no. Plnej se vrde, brášku. No, mám to tady, jo. Super. Super. Tak, děkuju moc krát. Tak venku bale, dám papu. Jo, to žádlo. Já jsem na to ještě jednal. Víte, no, taky jsem, jakoby, už mám za sebou dlouhý den, že jo. Plnej sever, kámo. Ty vole, Hyper to by tu. Zara po další době opět něco posílám. Ty vole, Hyper děkuju moc krát. Děkuju moc krát, bráško, moc si to vážím. Rychle, šéfe, začal mít celkem rozbitý obzáci, má hlad. Děkuju moc krát, Hyper na pomoci, to vážím, bráško. To je vše. Tak, super, děkuju moc krát, tak jo. Mějte se, hezký den. Taky nashledanou. Ať vám ta šichta rychle uteče. Snad jo, no. Tak jdeme. Dám ti tady přetavtem na papáme trošičku. Porušení pravidla, to je dobrý report. Dává to smysl. Tak já ti tady dám papu s papážou. Ti musím furt tu bouchačku a zabaveno. Kolumu dávat nebudu, to je asi špatný nápad. Teď 14, prosím, 10.32 naše 10 strobery, veď momentálně tady driftuje auto, potřeba byste mu udělali 10.11, momentálně započet doprava negativní, otáčí se, driftuje tady, jestli byste mu mohli udělat 10.11, momentálně otáčí. Otáčuje doprava. Čočkej, 10.20. Poslední 10.20 strobery, veď je to žluté vozidlo, které tady stále driftuje v okolí.
volí. Nebo na severu Cayo Perico, já bych ho tady chtěl, ale jde o to, že na 64 slotový server to není úplně dobrá věc, že jo, protože prostě pak by to zase hráči dalo na tu další část mapy a jde o to, že my ještě chceme dát víc a víc věcí, tak pojďme, nevím, co se děje. Chceme dát ještě co nejvíc věcí jakoby na sever a prostě zatím to nemá úplně logický smysl, proč to předávat, nejsou na to zatím sloty. Nejsem na to zatím sloty a hlavně ještě podle mě máme tady dost volného místa na celkově naší mapě, že jo, co by tady mohlo být, než přidávat nějaký nový ostrov. Ale věř mi, že ten ostrov bych taky chtěl, protože přece jenom je to prostě mrtě cool, že jo. Mohli by tam třeba sbírat nějaký speciální drogy, mohly by tam být sídla nějakých určitých nelegálek nebo a tak dále, rozumíš tomu. Kam tedy nás jede potřeba 1032? William 3, jakých je to byly neony? Johnny 300 bitů, jak se máš, Láďo, ty vole. Jo, jo, očividně na tom. Díky, brácho, za 300 bitů, děkuju moc krát, hele, mám se dobře, čuju, neděle, chápeš to? Jestli to byly bíl, jestli to byl modrý, jak se máš ty vole, děkuju moc krát. Moc si to vážím. Tady se něco děje, ty vole, počkej. Jedna motorka blokuje celý parkovací ten, tak to mě poser. Jdeme se tam podívat, Felix, třeba tady nebude mít nějaký drogy, nebo tady jdu uporná. Tak. Že nevidím ani hovno, ty vole. Ne, já jsem, no, tady to mě daleko, hle, to nechci. Držte se. Dome, ne. Jsi pryč. Ty vole. Johnny, díky moc za dalších 200 bitů, hej, tu už je 500 bitů, děkuju moc krát, Johnny, moc si to vážím. Jenom máme tady pořád to žlutý vozidlo, momentálně pokračovalo pod hlavní garáží. Počkej se, zapnu svisačku, držu. Ne, Mariánský ne. Mariánský ne. Co se tady děje, porci? Hej, Johnny, bráško, díky moc za 500 bitů, brácho, moc si to vážím. Doufám, že se bavíš aspoň u streamu, ty vole, díky. Jako prostě ten očenáš, který jsme dobrej. Titlili, že jo? Dobrej. Co se děje? Máme tady hodinu křesťanský nauky. Ty vole. Jsi tady mohl taky zvést takový uchylák náš. A co, a o čem se taky bavíte? O křesťanství, co to je, proč to je? Aha. Takže vy tady máte takový náboženský kroužek, jo? To je drsný, co? Jasně, jasně. Jasně. Tak jo, tak jdeme, necháme tady. Chceš tady být s náma? Otčená. Já nevím. Posvěcíme do tvé. Mluvte tak, si to si poslechnu. Nečuchej, všiš, ticho. Neštěkej, držu mu, kurva! To je pochtě za chvíli. Pán jsem přinesl zbraně, to je nekřesťan. To jsou zbraně, to jsou makety. Johnny, ty kokos. Ty kokos. Hype train? Já nemám. Že by fakt? A jo, ty vole. Tak. Fakt, že jo? Díky moc, no, Johnny, za naši ty kokos. Hej, Johnny. Tady máme starý zákon. Šetři. Ne, nemusíš kvůli hype trainu. Ser na to, Bráško. Nenech se vyhypovat. Prachy jsou důležitý. Já to nemyslím, jako to říkám jen tak, abych zněl skromně, ale bez píčí fakt. To nikdo asi z vás nedělá. V klidu, Johnny, jo? Ale každopádně ti děkuju. Budeš mít rád Pána Boha se svým srdcem a celou duší. A rád peníze. No, tak to je v hajzlu. Se svým srdcem a celou svou duší, celou svou silou. A to slova, která ti dnes přikazují, budeš mít v srdci a budeš je štěpovat svým synům. Ale díky moc, Johnny, každopádně. Jako mám takovou otázku. No. Víte, proč jako ministranti mají tak jako ulízlí jako vlasy dozadu? To by mohl být pan Křepelka. Já vlasy nemám, já k tomu nemám co dodat. Někdo neměl práci. Ne, já to je jako, že... Tam, o, tady Sergej je ministrant, nebo ne? Počkej, ty ministranti mají ulízlý vlasy dozadu, protože je vždycky takhle hladí jako ten kněz a říká, nikomu to neříkej. Sice se to nějak hned neorientuju, ale jako znělo to vlíbně. Ty malé tajemství, kamaráde. Nebo se kliči za Fidorku, jsme si pobíhali. Kam, kolik je tady lidí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16 lidí tu vole.
No. A baví se o křesťanství. Prostě. Co dělá pan Carter? Prostě spal. A tady sedím. Čokoládu. To pesklo, až jsem dopředu. Ty vole, no, dozdu. Tak jo, ale my jdeme do služby, tak teda mějte příjemnou bohoslužbu, nebo co se tady děje. Čus, pec. Já nemám čokoládu už. Koukám, že pec na něj sere. Čokel! Choď to preč. Ach jo. Ty si umíš poštovat všechny psy, já ho spacifikuju. Felix, jdeme! Opa! Jsem slyšel, že prej si dneska večer dám k večeři hlavu guláš. Felix, pojď, klozej! Jdej, kurve! Pojď, pojď. Pápejsku. Že já jsem si chtěl tě. Jsou Míšo, ty jsi fakt jako... se psama. Dobrý. Ty fakt co? Ještě by mě ho sežrali, vole. Nevidím ani hovno, kurva. Nevidíš nějaký drogy tady? Ty vole. Dobrej. V pořádku. Tady jsou samý boháči, Felix, jdeme do prdele, ovoce, musíme pořít ty dveře, vole. Buž Gutalax Toy Story. To bráško, to není to copyright, vole. Tak, mechanici, pojedeme k mechanikům. Určitě v Haze budou, potřebujeme nový dveře. A zároveň tam možná budou nějaký drogy, vole. Takže Felix si připrav si jakože čumák. A dneska mi to baví vysáčka. Počkej, vysáčku se ještě zapnu. Já mám furt u sebe tu zbraň. Já se dám do kastiku, vole. Tu jde na ty jednu meč. Tak. Co kurva jsem to přijel, tyba, vidíš, nedával jsem pozor. Ne, 10-15 aspekta. Ježišmar. To víš, já se soustředím jakoby na stream, na hraní a občas si nevšímám toho, co píše nebo takhle. Tak. Dobrej. Pane šerif. No. Mohl byste mi zatmavit černý skla? Co jsi bych mohl? Zatmavit skla. Vypadám jako mechanik. Teda, zregistrovat. Já taky nebudu, já jsem ve službě, já jsem sem přišel opravit auto, že jo. Potom někoho dobře na stanici. Ještě nezajímá, jak dlouho čekat. Přijdu v nový dveře. By toho je torpédo, ty pičo, to znamená třeba nejvíc nebezpečně. Já jenom potřebuji dobít dveře. Ty pičo, na pravý straně, tady dveře padly. Já jsem točí vzal sebou cyklistu, on mi byl prostě před auto a on ty dveře vzal sebou prostě. Už je to hotový? Ne, mechanik. Proč máš M4? Protože to je pro nuby. Já, mě Glock stačí bráško. V většině případech. Tak Felix, uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Ty má, no. Ale máte to. To mám to. Typek by měl být jakoby malinko pod tlakem, vole, má tady teďka vedení, vole, a majitela severu, vole, že jo, malinko jakoby, jakože, vole, no, jako bacha, jak to erpí, jak bacha, jak to erpí, kurva, už pardon, vole, si dělám pardon, proč máš brokovnici, brokovnici by nebyla tak špatná, vole, do auta bych se asi mohla brokovnici, já možná mám, vole, brokovnici v kufru, počkej, tak já nevím, vole, pokud ti někdo dost možný, že někdo čmajzlu, vole, nevím. Vole, tady jsem zapomněl na tenhle šroubek. Felix sedí. Tak, hodnej pejzek, hezky počkáme, pana tady otráví, vole, opraví dveře a půjdeme. Otrávím, já vám můžu otrávit. Mrláď asi mě nefungoval, víš, no, tak bože. To mě zajímá, jakoby, to co mě hodně baví na Fivebooku, je to, že prostě ty, když jdeš nějakou skupinu lidí, tak to je taková, dá se říct, že je taková tvoje herní rodina, jo. Prostě jste schopný si prostě ve hře, kámo, nechce by to znělo blbě, jo. Vy si ale prostě ve hře, kámo, sednete třeba do kroužku, koukáte spolu píčo třeba na televizi, protože na to dneska například máme, nebo kecáte, prostě máte nějaký topik, bavíte se o tom, jo, a prostě je to takový,
jako kamarádi u ohně, chápeš to, akorát že v virtuálním světě, to mi přijde prostě úplně strašně fascinující. Jakoby zvláštním slova, zvláštním jakoby způsobem si se rozumíme, že jo. Jestli se mnou souhlasíte, napište jakoby jedničku, že jo, protože mi to vždycky tak přišlo, že FiveMQF je v tady tom prostě výjimečný, vole. Když nepočítám teda nějaký občas přivěbaný situace, který se tady dokážu stát, vole. Už to je, jo? A to jo, vy nejste mechanik, pardon. No. Je to jakoby. Jste státní složky, tak to máte zadarmo. Cože, je fakt? Za tak, je to tak. Oh. Ty vole, tak to děkuju. Surprise. Dobré, dobré, tak to my mizíme teda. Jo, jo. Tak jdeme, Felix, jdeme. Tak, ty já, dobré. Hop, číp, číp, opa. Jo, rozumíte tomu prostě, je to popičí, dokážu dvě popičí. Tak, benzín máme, všechno máme na tanku, máme na žádnou máme, v kostele jsme byli, Burgerštu jsme byli. Vidím tady asi poslední zastávky, že bychom dali tý kokot na PD stanici, lidi jak nám ráno, jdeme se tam podívat. Kam teda, můžu se zeptat, co se děje na PD stanici? To mi asi jednou poví. Co se děje na PD stanici? Copak, co se děje? Co se děje? Chceš šurát, kakat, prdět, cát, blít? Mrdat? No, prostě mrdat, to byl problém, tady moc jakoby... Moc jakoby... Kurev nenajdeš, že jo? Ten kulicku bys mohli zaplatit. Jučef, jsme pády hry, když se napojím na nějaký... on to vůbec nevím, bráško, to prostě může být, dá se říct čímkoliv, uzáš u Fajovýmka, rozumíš tomu. To je takový jakože celkem blbý. Ach, kurva kolega. Tak. Strašně hodně lidí mají na paničku, mě zajímá, co se tam děje. To budeme omrknout. Třeba tam bude nějaký drama. Zuzka bude repy psát, no ona má toho pitbulla, no. Někdo překročil rychlost, vole. Za náma tam jako jedou bourač. Dalšího tam naboural, vole. A tak nic, nevystupuji, dobrý. To bylo, vole, bez mozek. Teda, místní. Bez mozek, ty pičo. Ty můžu kdyby psát na diktu, myslím si, že na to je potřeba ticket, ale ono to ještě není kompletně zavedený, víš, ono to je také taková v fúzovkách jakoby testovací fáze, jestli se rozumíme, že jo. Tak je dost v pořádku, co chceme. Já ho vezmu za to tudování, to je zatišování prostředí. Tam teda tady černý Mercedes D14 zase zřizování potřeba před BPB. Adam 2 motor 11 jedno se bílej propust. No, že ho to napadlo, ale je doprava, kurva. Jo, nejbližší na zase autoškoly. Pane! Ano, pane? Třeba zmíte motoru. Jo, no a víte, proč se nás vůbec zastavil, asi nevíte co? Vem, no. No, uvidíte. Neužívání motoru. Tak to jste řekl úplnou pičovinu, prostě začišťování prostředí, ne? No, tak... Kurva, žijeme ve městě a vy tady turujete motor, ty vole, jako byste byl někde, ty vole, nevím. Jako byste byl v nějaký fabrice. Dobrý. Co fabrice? Pes, kontrolu, očuchy, preu. Pane, vy, dejte mi... Co když pneu smrdí po mně? Tak to je samozřejmě jakoby, taky tam můžeme něco schovaný, že? Dejte mi přes dokal jenom. Ještě je jméno zase Alfons Muchacho. Už vás určitě píšu špatně. Muchacho.
Dobrý, to auto je kradený. To je dobrý. Tak. Dobrý, to auto je kradený, dobrý. Fakt? Jo. Já srandu, srandu. Ty vole! Co nedělíte jako, to se nedělá, že jo? Ano. Já dám výtržnictví, že jo, protože tady není pokuta přímo na to. Kurva. Takže křepelka, potvrdit, tak. Já jenom vypíšu teda pokutu za výtržnictví. Co? No to je, technicky to je jedna ta samá věc, že jo. Zatěžování prostředí, výtržnictví. Jo, klid. Já jsem v klidu. No tak to. Dekolik to je faktura? Za 500! Vy tady máte roklady s pokutou a můžete pokračovat vizie, jak mohle si vybrou majáky, ok? Felix, pojď sem, aby tě nezajel. Dobrý, netrupte. Macha pes. To bylo hezky. Jsi se posral. Ne, ale jako by si chtěl, že jo, jak se máš, kámo, já jako v pohodě. Lehoňce jako, mám se až tak v pohodě, že mě trošičku jako žiju únavy, ale mám se dobře. Mám se dobře, brácho, relaxu, chápeš, že dneska je neděle, vole. Prostě klídeček, brácho, prostě klídeček. Prostě klídek. Ale na VPPčkách se něco děje, půjdeme čuchat lidi. To je ono. Pičo, no. Já se bojím nějaký, jakoby. Abyš čuchat. Tak to jsou dvě auta, jedno pro tebe, jedno pro tebe. Ty pičo. No, tak ty nevím, kde jsou, Instagram nevím. Hauku. Kurva. Kudu se on. Ještě. Já se tady jsem. Ten zmrt Facebook se vole, co mě dneska chytil. Už jsem se říct tak pětkrát, no to víš, že já jsem takový. Hoď, muchej si, muchej si, debila. Wow, počkej. X. Co se děje? To momentálně se začne za pohrdání státní složkou, nerespektování státní složky. Ty vole. Pane, běžte nám, v tom klubu. Běžte nám v tom klubu, kurve! Běž, Felixiko! Pržecka! Kyňo, Felix! Stojí zmrde, nebo na tebe ojvědě psa. Nejedno, kreténe, skurvenej, prost nám nemizí z veřejný prostor. Veřejný prostor. Zase, protože je žlutý. Vůbec ne. Hej, pejsku. Můžeš ho kousnout potom. No kudy, vidíme se. Bože, sorry. Je civalovány, nejedno, kreténe. Ty peký právník. Dělás. Počkej. Po znaku, kreténe, dej mi, dělás. Mám rtě mikrom. Pane, jestli sekundy bude na ten chodník a nazavřete hubu, budete mít problém. Teď ke straně radši, hoďte. Prej si zdělej ženská. Prej. Já si zdělej ženská. Rexy, nebo jak se jmenuješ? Co to je? Ty vole, viděl jsi to upadlo normálně, tam byl asi banán. Ten se udělal do mikrofonu, no. Chcete nugetku? Pane, a mám vás dost. Mám vás dost, tady končíte. Stoj zbrdej! Běž po něm. Ještě upad. Běž, chyťo zbrda, chyťo, dělej, běž. Běž, chyťo zbrda, chyťo. Kurva, kam běžel? Kam teda, jsme tady 10... Pánu tíká pešky, hnedka před pepečkama na... Po žebříku na budu, která je nekada proti VPVčka. Adam je na... Stůj zmrdej! Nebej se! George, pět responding. Nebej se, nebo střelej. Skončím. Proč by si skákal? Já skončím. Kam, dolů? Se zabiješ.
Ne. Nebej se, kurva. Já se bojím psů, já jsem počka. Dobrý, tak pojď sem. Pojď. Protože tě za... Mě zaklo, jakož nebo, jako jsem mu chtěl dát na... jsem ti chtěl na kabelce. Hej, blbečku. Já neumím držet rovnou. Kam teda, jsem tady asi jako psychopata, stojí tady na... Na hradě budovy, na budově, která je nekada proti VPP, z druhé strany, jak je to parkoviště a chce skočit, tak, a skočil. Tak ten je minus. The fuck? Proč skočil do píči? Counter rád se dát se pod korem 4, pán skočil z budovy. Budu asi potřebovat se 50 vanové za volám. Prostě já jsem frajera naháněl a on prostě šel nahoru, že se bojí psa a pak jsem toho, že jde dolů a on je skočil. Blázen. To jsem přes viděl na tom na MSK. To je nějaký psychopat. To je jeho auto. To to kurva je, vole. Koko, já bych to banoval, ty dvě, který dají. To tak nedávím. Ten kadet to auto. A jdu na MS výsačku v trinku. Ty sám bohu, jak se mi bude ještě raz matat v tom kufri, tak se naserím. Kam ty nás, prosím, asi tam nějaká volná sanitka? Kam ty nás nějakou volnou sanitku? Jedu na výsačce? To co je? No. Kámo, 8 EMS, ani nezvím, mě odpoví. Něco na stabilizování, no... Ano, co potřebujete? Prosím vás, potřebuju sanitku tady naproti VPPčkám, za tou budovou, co naproti VPPčkám, protože tady sanitku, pán tady skočil z budovy. No, aktuálně nevím, jestli je nikdo vůbec ve službě, protože teďka bylo, jestli víte, v tom kostelu, ta akce. Kam teda, za jaké seřvy tady rozjíte do služby, kurva, já vás tady tři prdle, tak ať jde pomoc. Ale měli by to doufám base, takže... Jo, 10-4. Jo, já, pán bude, pán to asi nebyl zase takový smrtelný pád, není to zase taková výška, takže... Jsme když tak naproti Amurižnu, jaké parkoviště. Tam mezi těma budovama, jestli zrozumíme. Postal 752, uvidí nás na GPS, se počkám tady na vás víc na druhé. Můžu mu šlapnout na ksicht? Ne, nemůžu. Vidím, že si sám musím všetko robiť. Co musíte robiť? Co se děje? Krize. Ty jo, měl u sebe pistol. To nejde. Morfiu měl u sebe, digiš. Jo, to mi píkněte, mě hrozně bolí nohy. To ti nepíknu, že jo? Ale já nemůžu nic si mým. Ty píče. Probírá se, já vůbec nevím. Já jsem tak nesoval ten čerzek vůbec. Počkáme, už jsou tady za rohem. Felix dobrý, ne? Ale mě v klidu neskuší se sebou moc hýbat, jo. Máš tě medibag, jsem ti hodil. Ajajaj, tak ono se hlavně probírá se... Jak mu jo, to nevím, to bude určitě nějaký kokos s výjimkou, kámo. Už jenom tak jak křičí, vole, jak RP tobě strašně tady ty hráči, vole. Jako nic proti němu, ale chová se jak děcko prostě. Jo, prostě já on tady jen skočil z tady ty střechy, ne úplně z vysoký, jo, vůbec toho nejvyššího, ale tady jen z, jako by z toho druhýho. Ne, ano, já vám to ukazuju. Jdeme směrem po dělnici, jdeme po lidě zvuku, co vydává, taky po pohodě. Takže nemám vestu, kurva. Nemám ale teda follow, ne? To by já mám. Nepotřebuju. Každopádně každému follow děkuju vždycky, ale nepotřebuji na to alerty. Jo, nechci nic. Smer. Já nic. Smer. Dáme na 10-0.
Dělal jsi, že dělal whitelist, no to ano. Teď je to narovná. Tyve, co jsem dělat? Šefe? Ale také, ať to nejde, to ještě. Ten kaš mi tam to rapná. Podle mě tam málo aj... Ne, ty to mi to ramenu a tam bude to spát. To video jsem viděl, že je jeden směr zpátky do města. Kartu 14, mám otázku. Padně jeden osobe, kdo jsem přivázel. Dobrý, já je. Ty pičo, já jdu. Já jdu. Dobrý, jakoby neudělal nic závažného. Neudělal nic závažného, tady není co řešit, prostě jenom jsem ho chtěl to, aby neskákal, tak. Když tak se ho vemte a v nemocnici si opak pustěte, nemusíme ho ani. Já vrátím. Zabiju, až se jdou, ještě vrát auto. Zase jsem mi rozbil pes, ty pičo. Ty pičo. Já si jdu si pro auto. Já si jdu vyndat sluchátka, já to nemůžu, jo to já si už jsem taky nemohl poslouchat, ty vole. Auto se nechal tady vzadu, víš, no jo. Ty pičo, fuj. Fuj, borci. Fuj. Tak to bylo hodně příjemný. To bylo hodně příjemný, Felix. To už nechci zažít. Tady to. To mě úplně bude místo. Tam má někdo vizuál na auto. No. To je teda spoiler. Očividně 10 dnů, ale směrovalo opět do města. Měl zase? Měl ten Mercedes spoiler. Dej si pásy, překusti se, drž se, vole, auta, drž se pásu. Ty vole, tak to nevím, jestli ho chytíme, no, ale že kluci ty záseky, který na streamu, to je, to hra mi včas zasekává. To ano, to nevím, jak to budeme stíhat, to. Ono asi ještě vidí, já už ho nevidím, já prostě jdu jako podpora, že jo. A tam je nemám vizuál tam 100 dB, takže daleko neodstudí. A tam je na prepíkli jsme už na raze a těžká raze, těžká raze. Kam tedy 11D, ten kdo ujížděl? Ujel vám? Vám 10.50 se spojil suspekt se u nás. 24. Green 11. Jo, oni jsou vepředu a já jsem si, že to bylo tady vzadu, tvoje malinko mi to zmátlo. Tady budou spajky někde, ne? Kurva. Hezky. Ty šedry nebrovadí obdou. Ty šedry jsou většinou jenom... Ty šedry jsou většinou jenom jakoby osvětlení a... Reflections? Chápeš? Takže... To nebere jako ani hovno, že jo? Asi prej smrdí. Kufr nějak, musím si z boku, vole. Crossfire, crossfire, pacha. Kufr nic není. Tak. Tak, hodnej písi. Víte, pod kontrolou. Tady to mají pod kontrolou, Igros. Tak to jo, no hele, zdávna jsem tu nejničku. A jako řekla bych, že... Dobré, je to pod kontrolou. Ten spod je strašně pomalý, tak jakoby... Chápeš, není to charger, co ti to mám říct. Explorer, charger, rozumíš tomu. Viktorka, to prostě... Explorer prostě těžší auto, rozumíš tomu.
Jsem se tam dává spajky, tyvo. Ten na Greeno jsou... Ohně, ty jsi s tím suspektem. Ten Čoko to herpí dobře, ale nemám ho rád. Proč? Jsem já nepochopil to. Co jsi napsal, bráško? To je ono. Pořád hluboký nádechy, výdechy, že jo? To je přesně ono. To je ono. Máš to auto, já nevím, jestli je na max, čeká se podívám. Myslím, že tady to právě že zrovna jo, no. A on je v základu, nebo nějak rychle. Asi mi to se... Ne, nemám! Aha! Tak proto to nejde, tak... Jakože, jak bych si řekl, úplně jakože randál, chápeš? Já to mám úplně v základu, já jsem si myslel, že tady to právě je. Mám na max. Tak já tam točíš dva Fordy, víš? Ten druhý určitě bude na max a toho mám zabavený, jo. Takže... Tady toho budu muset taky někdy hodit na tuning. Ale nebude to levný, vole. Káš? Pičo, ten dělá se tam furt rozbít, vole. Jdeme se sem podívat na chvilku. Ty jo, bacha. A musím se poškrabat. Bože. Tak. Čuchej druhý, jestli ho nemá. Pino za baslik. Já jsem. Čuchej, ty kapsám, ty vole. Ty jsi krásný, to jsem asi viděl. Ale Claude, já jsem šerif. Ty jsi nějaká mohla dít? Ty jsi kousne, vole. No, vlastně. Ty to se nevadí, vole. Jmenuje se Felix, no? Jako můj pes. On se ptá Max, jak se má jmenovat, říkám, jestli Felix. Pane Kotletko, hlídejte si toho psa. Tak to je policajní, ten je nejvzřídanej. Tady kontrolu. Právě. Od toho to tady právě je, že jo, ten pes. Čekej. Čuchej. Dobré. Ty mě zapni v oči. Tak se smě. Kej, teď jsem měl něčo vintat, jo, 3 dny zpátky. Pane, dejte ruce nahoru. Proč? Protože můj služený pes si myslí, že máte u sebe nějaký narkotika, že jo? No, tak měl jsem fakt 3 dny zpátky trávu maximálně. Tak to je možné, ale vás každopádně mám právo pojít odpovědět. Tak mě prolejte. Zkušíme. Tam ty 2, 97. Pane, to pes to máte zaregistrovanou? Jo. Měla by nemáte zaregistrovaná. Tak, dejte mi nějaký ruka, prosím se to ruka z kontrolu. Tak jí máte. Pane, vy běžte dál. To je ten pes. Tak. Nechoď za mnou, nechoď, prosím. Já se obojím toho psa. Okej. No jako by... Sergej Rozjebky. Sergej. Co? No jsem ho chtěl nakrmit, ale mála mě zabít. Star. Počkej. On nemám problém. Ty varo, kde jíč mucháš? Ala. Registrace zbraně. To je kokot, registrace zbraně, ale nenapíše jaká zbraň. Bude napíš, to je bareta, ale... Tak to rovnou vymažu, vole, že? No pane, nemáte tady zaregistrovanou zbraň. Teď jsem ji zaregistroval, že se registrovalo. No, je tady jeden problém. Drž píču. Tak, je tady jeden problém. Ta zbraň, kterou máte vy zaregistrovanou, tak ten člověk vám to registroval, tak tam napsal, že registrace zbraně, ale napsal, co to je zbraň, ale nenapsal se do číslo. Takže bohužel. Je tam volno. Bohužel, jako je mi to jít, ale musíte si to taky... Takže mám jí dát, nebo... Musíte mi dát, no.
Pane policie, tak. Můžete mi dát do batušku, prosím, mojí... Pane, je už mě fakt začínáte srát, běžte do prdle. Už mě fakt začínáte srát. Tak věci zpátky. Já vaše čak. Věci nemám. Koby, sebral jste mi tu. Co, ten Makarov, to vám nedám. No to mi dejte. No vy jste psychicky nestabilní, skočil jste z baráku. Já psychicky nestabilní. Psychicky nestabilní, ten čokol, když mě chce zabít. On mi chce ukousnout párek. Pane, já nevím, brzy to psá si normálně pošlu. No ale já chci svoje věci. Nedosadete ani hovno, pane. Já nechci mít ukousnutý párek. Já ho zastřelím. Chápu, že vy to nemůžete. Dobrý, příště prosím, až budete registrovat, tak jenom to, když tak double zkontrolujte, jestli ten člověk, kdo vám to registruje, tak jako má mozek tam, kde ho mám, že? Tady vám dám... Já jsem ho tam dal, oni... Tady vám dám jeden token štěstí. Tak se zeptej, prosím. Děkuju. Dobrý. Tak se velkou štěstí, tak díky. Dobrý, tak. Jak to vypadá? Jaký doktor? Jdeme. Jo, a pokud dostanete za tu zbraň. Počkejte, pokud za to. No. Nebudu vám. Můžu se tady tam vidět, jaký policie to dělá, abych se ho našel. To bohužel jde vidět, no. Řekněte mi, jo? Bohužel, mě mrzí. Museli jsme to zašít. Jsme nějaký blbý policie, mi to s tím smaže, potom to je to. Ale přežije, nebojte. Dejte mu tam pak nějakou čepici, ať na to nevidí. Tak, pozor pěkně. Londuj. Co děláš? Zaplacený. Ziku? Brex? V pohodě. Ty uchyl, co děláš? Já jsem tady přišel o zbraň, protože já ty píči spolice neumí zapisovat. Brex? Pěkně, jo, to je jako spousta těch neumí zapisovat. Opravdu. Dobrý, to je v pohodě, já jsem zvyklá. Opatrně, opatrně. Tak, Felix, mám už zběr do drogy? Nejvat? Ne, já mám u sebe jenom párek. Tady ten typ mě fakt čeká mrdat, kávo. A nugetky. Zbytek nugetek. Tady ten typ mě fakt čeká srát, ale strašně. Pojďte. Dáš mi VIP box smoke? No, Kuby, to zrovna úplně asi ne, bráš. Tak jdeme do prdla. Pane šerif, vraťte mi to prosím. Pane! Já vám za vám budu chodit do té doby, dokud mi to nevrátí, já jsem tak já vás doma za moje úspory, abych se potom mohl chránit. Pane, já vám to řeknu takhle, aby se to pochopil. Já vím, že vy jste asi mentálně retardovaný, ale řekl mám to jako děcku. Skočil jste z baráku, to znamená, že to v hlavě nemáte v pořádku. Já jsem uklouznu na tom na rohu. A já vám to řeknu tak, jak se to rýmuje. Skočil jste z baráku, to znamená to, že to v hlavě nemáte v pořádku. No jako by mám. Já se jenom bojím psů. Já ho zastřelím. To je masakr, ty koko, ten kluk. Jako nic proti němu, kámo, ale jako to je případ, ty píčo. To je případ. Pane šerif, prosím. Pane šerif, co je? Můžu vás požádat, abyste toho psa si když tak uklidnil. My tam operujeme a on tam, nám tam štěká. Aha, pardon. Jakoby on mě, já se bojím to čokla až tlí, že on mě schválně potom schodil ten čokl ze budovy. No, uvidí, že? Špičem, jak ho zajebal to kluka. Čupe, mě bolí ruka, kámo, už. Jak dlouho streamuju vůbec už? Jednu hodinu a půl? To jsem se, že si už tak 2 hodiny, ty vole. Alespoň. Jsem se vám posral, no, co je ono. Zase sluchátka moje uši umírají, no, je to tak, no. Jakoby, víš jak, já nemám nic proti dětem, ale tady ten server je 15+, jo? A když prostě nejste 15+, tak si musíte udělat tiket a tam se zažádat o výjimku, že jo? O speciální rody, prostě výjimka. A když mě tu výjimku dostanete, tak musíte počítat s tím, že ty pravidla a vaše chování a všechno prostě okolo toho pro vás platí trojnásobně. Rozumíte tomu? A už jenom to, že prostě, nevím, je to takový divný, ale... Čekaj, já mu tady odepíšu. Jak to ještě chci erpit? Hele... Dám asi ještě... A ten na Green 8? Hodiny... Plus ten minus... Ten na Green 8, počkejte na nesmen. Ale pokud už musíš jít, nebo se ti chce, tak klidně jdi. Úplně v pohodě.
on už, víš jak, on max, ježiš, záseky, fuj, co to bylo do piči. On max, už tady se mnou jde psa, vole, taky, víš jak, to by to, ne, mě třeba mě by to vůbec nebavilo, kdyby psa, kámo. Jako, on má soundboard. On má soundboardy, takže on to má takový, jakový lepší. Plus on je taky jediný policijní pes momentálně, přesně tak. Kamte nás mám tady 10-11 na kamion hnedka před VPP. Myslím, že se vám není potřeba. Ne, bych víc. Dobrý. Zdravíčko. Prosím vás, pane. A? To je váš služený kamion? Jo, firemní, půjčenej. Tak. Tak důvod, proč jsem vás zastavil, zkuste hádat, jestli ho náhodou, jestli ho schválně víte. Netuším. No, to, jak víte, jak jste také jelou tam munition do té křižovatky, že jo, doleva? No. No, tak se to vzal jako trochu přes čáru, že jo, a hlavně... No, asi jenom zadním kolem, no. A hlavně jako ta rychlost taky se mi nezdála úplně v pořádku. Nemám to naměřený, ale tak jako o to kážu, to bylo takový divný. No, jako jo, no, to máte pravdu, no, ta rychlost byla taková na hraně. Tak uvidím ještě co s váma, ale tak když tak zatím vás poprosím urokali. Jo, ani problém. Pak trok. Tak. Nech ho jít chudák, já ho nechám jet, jenom zkontroluji, jestli má řidičák, vole. Myslím, že jsem čurák, ne, já ho nechám jet, vole. Karl Falcone. Tak, vteřinku, já se jsem proklepnul. Carl Falcone. Zkusím se jenom Falcone. Karl Falcone. Poznámky, registrace zbraně kolot. Tak vidím, že máte zaregistrovanou zbraň. Ej, jo, teďka čerstvě. Colt, okay. Řičák máte na auto, kamion, motorku, zbrojní průkaz, teorii máte, nevím proč to tam má tolikrát, vole. Zatím máte jenom nebezpečnou jízdu. Kamion je z firemní, jsi říkal? Jo. Dobrý, můžete jít. Já vám vrátím kolik. Dobrý. Dobrý. Tak jo, pěknou službu. Tak já schám. Mějte se. Ano. Kam ten název se nás probila úspěšně, je vyřešeno dohodou. Stop 2 a John 1, nyní jako Adam 1, Adam 1, 10. Mí bere uklízí. Tak, Felix, nechceš mi zpívat nějakou písničku? 50, kámo, 60 i ty kokot ještě. To bylo moc pěkný. Koukej se kněta, čusuj, víte bráčko, sorry, kuce, jestli jsem vás nezrval, já se soustředím kámo tak na repečko, jsem prostě vyčelený, strašně rozumíte mi. To jsem to řekl asi 60krát. Ten video ty zatáčky tak trochu zvláštní, viděl jsi to, ale zatím jako v pohodě. Já musím začít dělat jednu věc, že prostě když bude takhle někdo projíždět a já ho chytím na tom radaru, tak prostě třeba se zastavit a mrknu na MDTčko, jestli na ně třeba není zatykat, že? To jsem třeba toho nedělal, vole. A já jsem se domluvil do hry, vole. A naštěstí si to nešlo poznat, vole. Bavím se se psem, no prostě já jsem blázen už, já jsem blázen, já se prostě bavím se psem, chápeš to? Rozumíš tomu, prostě mě už prostě hrabe. Ta helikoptera, nevím co tady dělali piču, to je nějaký, to je naše, kam ty nás ta helikoptera nad náměstím, to je naše? No ale to je nějaký typek. Kam ty 2 na kam ty 1. Linkou 2 na tom metodě. Kam ty 11. Kam ty 11. George 5 na 10, 80 na... Kam ty 11, abych chtěl upozornit, piči. Kam teda, co mám se, že vám do toho skáču, momenta je nad městem, lít. Tak toho mrdám. Neblokujte ho vepředu. Necháme, ať se tam řeší svoje, já pojedu za tím vrtulníkem. Pojedeme za tím vrtulníkem. Záseky, chlapci, já vím, záseky, já vím, prostě načítáme město, víte to, ten stream, vole, dělá do piči. Já nevím, jestli ho stihnu, Felix. Malinko mě teďka bobnou oči. Sleduju ho očima.
pokusíme se jet tam, kam odletí. Já už ho nevidím do píči. Už vidím, přistává. Přistál někde tady za tím kopcem. I. Já potřebuji jenom zjistit licenci, vole. Protože jestli nemá pilotní licenci, tak pochybuji, že... No, rozumíš tomu, možná může to být kradený. Jak se dneska máš? Jeffy, já jsem vám celkem v pohodě, brášku. Já jsem vám v pohodě. Víš, jak je neděle. Dneska by se všichni měli být v pohodě. Pokud nejste v pohodě, tak doufám, že budete v pohodě. A já tady teďka musím zjít tak debilně přes... Nevazí. Debilně přes terén. Protože ta helikoptera zajela tady za ten kopec. Však kluci, připomínám, není tady RP driving, než někdo budou být nějaký otázky. Vole. Vidíš něco? Protože já ne. Vidím jenom letadlovou loď za náma, ale ta nemohla letět. Ne, to je píčovina, neříkej. Necháme to asi být. Nevadí. Za pokus. Tam je nějaký auto, vlapčky. Tam je se tam mrknout. Chudák Felix? Proč je chudák? On je spokojený, nevím nic. Nebuďte před tím vozem. Kdo tam dělají tam borci? Já jsem kod 5, žádám tu jednotku, chci víc, proč se mi odjela. Borci tam dělají felony stop. Kdo dělá felony stop a kde ho dělají, očky? Já už ho vidím. Jedeme tam. Kako, láska, jak se, staňte na tu píšačku, už tu slízká. Ty. Šmora, volám se chlapci. Jsem to sebe nějakou huku držel. RP někdo Air Unit? Jo, myslím si, že jeden nebo dva lidi, ale ne furt, jo, protože nemůžu být helikoptery 24/7. Přece jenom ta helikoptera něco stojí. Jako bez píči naš, jako tady to není jako na většině severek, že prostě nějaký ty frašní auta tě třeba stojí $300, $200, chápeš to? Ale ne, kamaráde, tady ty auta stojí prostě randál, jo? Třeba je obyčejná policijní výtvorka třeba za 15 tisíc. Nebo Charger 20 tisíc, Armarkedy jsou třeba za 50 tisíc plus minus, jo? Je to udělané tak, aby prostě vláda byla nucená přispívat těm státním složkám, aby měli prostě lepší auta, rozumíš to? Ale taky to i s helikopterama. Prostě helikoptéry pro státní složky nejsou jakože za pár stovek, ale jsou jako až do miliona, chápeš to? Aby prostě to přinutilo tu ekonomiku tak nějak mezi tou vládou a s těma složkama prostě cirkulovat, rozumíte to? Protože vláda má prachy ze všeho, oni mají prostě podíl z pokut. Tady si tam vzal, opravdu si to musíte napsat oblast okolo VPP, sám když už tak napište oblast okolo náměstí a Plechavanky. Ne každý člověk ví, kde se tady ve městě nacházejí veřejně poslušné právě. No. Tady jakoby je horko, že jo? Nazdar, Luka, vedej dobrým, pane. Proč muchat? Co se stalo, kolego? Kolego, jste v pořádku? Pán tady měl auto nehodu s ujíždějícím vozidlem. Aha. No. V pořádku. Poslyšíme se? Gandhi 5, nad náma se pojebuje nějaká helikoptera. Kam 14, já jsem se to snažil říct do brusáčky. Lítá tady helikoptéra a není tu státní služka. Právě proto mě zajímalo, jestli tady je nějaký volný air unit a mohl by ho tak nějak prověřit. George 5, podíval jsem se nahoru a hnedka odletělo. Pokusíme se jet nějak na tu helikoptéru. Kam 14, já se pokusím tak nějak jet, kam letí ta helikoptéra, zatím ji pronásleduju úspěšně. Tam for. Momentálně je nad, přesně nad Vanilou. Bere to doleva, směr, industriální zóna, město. Popis tý helikoptery. A je to takovej ten civilní... Buzard? Já vůbec nevím, co to je. Padaka, není to Buzard, to je... Větší. Kam teda, už za ní jedeme dvě hlídky. Kurak je tma, tak já ji skoro vůbec nevidím, ty vole. Vidíš někde tu helikoptéru? Nevidíš, no, to... KURVA! Piče! Už mám poslední, vole, rezervu do piči. Ale jsme někde
duchovní banky, prostě tam někde na té straně utekli. Stav 1, Tereza Kler 1. Pěbanec. Kam ty 11, poslední pozice, kde jsem dělal ten vrtulník, bylo někde v okolí hasičů. Je přímo u mě. Aha. K negativ musím jít z neotěhu vytěhnout. Říkám, že jsme někde 620 prostě. Kam teda já sedu ten směr? Kvalitní banky, jo, vole. Dívá se pohledně a ne po cestě, ale to je větší chyba, no. Nemocnice. Ale jestli ho chytíme, vole, nějaký týka, co tady lítá, vole, bez licence, jako chápeš, šli pohledně, tak to je pokuta jako hovaru, kamaráde. Pokuta jako hovaru, vole. 15. Hlavně možná i OOC trest. Záleží. Držíme se na 614. Já nevím, jestli někdo z adminů, já teďka nevím, jestli někdo z adminů kouká na můj stream, je dost možný, že aspoň jeden člověk. Jestli byste toho člověka mohli prověřit, protože jestli tady někdo lítá s vrtulníkem a nemá licenci, jo, tak je to fil RP, protože víš jak, ne, každý kripl umí to. Kondy 5 nemáte za co. Kam 14, už vidím ten vrtulník. Už ho vidím. Budeme vám kam 11, teď pojďte dolů z té ulice. Je kam 14, já ho vidím ten vrtulník, je přímo nade mnou. A dá se pod pohybu. George 5 není jako John 2, John. Doufám, že to není žádnej pojebaný stream sniper, vole. Counter 11, ta helikoptera to bere směr... Hádám downtown? Nebo docky? Kostě se prenasledovat, musím z helikopteru vybrat na letiš. Někde, naposledy byla někde na Burger Shotem. County 2 na County 1, všem. A vrtulník tady lítá, chápuš to? Byl na tebou, já vím, že byl na tebou. Teď už já ho nevidím, ale. 10-0 a ta helikoptera zmizla úplně. Kam ten nás, je to těžký, no, jak je to má, tak nejde skoro, jde se o tva vidět. Bude ten typ, jak ty helikoptere byl chytrý, aby prostě se tlavě neblikal, vole. A je nevidím, no. Máš na piču shadery? Kam teda jsi ještě? Letiště. Jedno letiště. Kam ty 11 jsem na cestě, protože tam budeme... Taky na letišti prej. Ale nevím, jestli přistál, prostě prej na letišti, takže doufám... Tam myslím, že se jedná o turistu. Kam teda jsi musí tady ve vzduchu nelítá, to musí být o nás. Kurva, mám teďka zásek, jak to se načítá do piči. Sorry, chlapci. Musím dát admin chatu? Nechce se mi. Tak je to může být prostě obyčejný hráč, co má pilotní licenci, jako že chápeš to a... Jenom si prostě lítá, chápeš, to my nemůžeme vědět. Kurva, jsi to špatně objel. Přistává libo vnitř hangáru. Přistává. Musíme jich chytit, Felixi, musíme jich chytit. Kam ty teda jsme hnedka, už jsme tady u brány. Jedeme směr Vajnu. Kdyby jsme vyjeli 210-0. A 10-20 Vajnu směr. Union 2, 42. Co? Víš jako? To je zase... Union 2 není jako vám, že Green 5. To je, to je ten vrtulník. Kam tady nás? Mám tady toho pána. Je tady na jednom z těch heliportů. Pane! Pane! Ano? Prosím vás. Ano? Vy máte pilotní licenci? No a já jsem s tím nepřistal, že jo? Pane, měli jsme se zapít. Já jsem někoho, kdo přistal. No já jsem nepřistal, kámoš. Tak tím pádem tady nemáte co dělat.
Jak jste mohl vědět, že chceme někoho, kdo právě přistál? Tak jakoby, já jsem lítal s tím pánem, jo. A kdo byl ten pán? No pán odešel, že jo. A jak se jmenoval? Pane, pojďte sem. Tady je pán, že jo. No, vy jste pilotoval? No já, ano. Dobrý. Takže vy v tom vytýku, že jste pilotoval? Ano. Ano. Máte pilotní licenci? Ano. Tak mi když taky dobu každý. Složit. Kolik má peněz? Už vy takový ty vrtulníky stojí? Teda většina z nich aspoň. Dám ček. Že jdete mi jenom ten ID kartičku. Jasně. John Vincent. To je takový divný, vole. To je takový divný. Doufám, že nebudu prachy. Už prostě jak cípneš, ne? No. Počkej, já pro jistotu. Má pilotní licenci. Pilotní licenci máte. To je jedna věc, ale teďka tady je problém. Okay. Vy jste z toho helikopteru lítal až jakože kurva hodně nízko. V centru města. Jo, to je taky ten hlavní důvod, proč jsme za váma vůbec jeli, že? Aha. No a to je dost velký problém. To ještě to asi moc mluvám. To není jenom předpis nějaký, ale to je prostě narušení celkový veřejnosti, že jo? No, kdyby to bouchlo, tak vezmete bubíku lidí sebou, že jo? A to pořád musím příště zvednout, ale mě nelítat moc nad městem. Mám tady šéf. Šéfe! Kolego, šerif. Ano. Ty jsi nadřízený, prosím tě, jak to jako vyřešíme teda, protože pán tady lítal celkem dost nízko, jako snad nejvíc, s nejvíc jako, no. To například Paryž upakutoval, já nevím, že to je přes tu vysílačku. Asi taky vypnul. Ty vole, si no, už se mi vypnul. Dobře, jestli tady pán lítal teda hodně jako... Ne, jsem se znal, díky. Prostě blízko toho. Blízko budova, a nízko. Pardon, nízko. Určitě to... v nebezpečný ty výšce, no. Dokonce několikrát, jako, kde jsou prostě ty budovy a to nejde, že jo. Dobře, tak sundání v tom případě leteckého pokazu. Plus pokuta. Bohužel, pane. Máme jasný pokuty. No, to není pokuta, na to je... Může dostat... No to ne. Může dostat v jinačí formě, nebezpečná zda je až moc nízká pokuta. Už bych malinko dal? A jo, určitě. Nebezpečná jízda však, to je nejpodobnější. 15 tisíc, ale pokuta je tam jedna kauci, tak to by se mohlo dát brát. Tak co mu teda mám dát za pokuty? Tak já bych mu dal jako tu prvou kauci za 15 tisíc. No a sundání leteckého průkazu, musí se udělat znova. Už jsem mu to sundal. Já si nevím, že či se to už může cestovat MZTčka, že či to bude bobnout, alebo nie. Rozumím. Pilotní licence v MZTčku, myslím, že nevím, jestli tam je, no. Ale no, já jsem mu to sebral jako manuálně. John Vincent se jmenuje. Čau Láďo, čus, letal nad vládou. Jo, a taky hlavně lítal nad vládou, že jo. To byl ten největší problém asi podle mě, že prostě lítal nízko nad vládou. John Vincent, hej? A takhle je to další, to prostě nemůžeš jakoby... Je tak jako... Dobrý den. Chápeš? Okay. Ede, čuš, vítej brášku, Ede, vítej, jak jsem skamal. Takže najednou pilota tady bude 20 policistů? Tak pane, chápete, vy jste tady s vrtulníkem nízko, v největším centru celého státu, ano, kde je nejvíc lidí. Ano, ale jakože dělám teďka problém, že tady musí být 20 policistů. No nemus, to my nevíme, třeba se terorista. Co vám do toho, kolik je tady policajtů? Vy byste se spíš podle mě měl starat o to, jak teďka vyřešíte buď ty pokuty, anebo váš jako rejstřík, protože to jako není dost dobrý na vašem rejstříku teďka, co se vám tam objeví. No to já vím. Spíš byste se měl starat o to, místo toho, kolik je tady lidí. Určitě byste viděl, kdo pilotoval? Ne. Ne. No dobrý. My jsme to neviděli, my jsme se prostě přijeli. Dobrý, Vincent má tam dvojí TV, že? Jo. Okay. Tak, kde pracujete? Jak se říct, já jsem vám dobře, bráčku, jak se máš ty? Já jsem vám dobře, dneska je neděle. Ježiši. Okay. Takže... To je ideální už. To je dobrý, že jo? Jakoby chlapci, já nevím, no, mě začíná čím dál víc přijde, že EMSka a vláda jsou takový dvě anarchistický. No brzy budou volby.
A je to samý EMSka, to je taky jedna velká anarchie, ty vole, to už... Ty píčo. Šerifové jsou tež anarchie, ty vole. Někdy. Šerifové ještě ujdou oproti ty tomu. Ty tady. Ale u nás je pořádek, je. Já jste jakoby takzvaně řekl dezinformací, takže se uklíněte, jo. Pro mě asi dvou šerifů. Zajímavý konflikt, tady jícečkuj. Jsou nejlepší střed. Z čeho bevedoucí? Názoru. Ne, to se nejste. Jakož já mám Redux a Better Visuals. Vy se uklíněte, prosím vás. No, já bych úplně tady neprovokoval šerify, no, mají tady psa. No, on jako kouše, že? Tak ať jakoby... No, on je takový, jakoby... Hodně ho nekouše. Já vám co ukážu za chvilku, počkejte. Jo, no, tak. Dobré, hele, pán, pokud tu teda bude mi dostat, vrátil jsem mu do Kali a my teda s tím tady pojedeme bokem, jo, tak nemusím se potom ještě řešit, ale... Mm-hmm. A tady řekš, když jak sem jdu, přijdu se nažrat. Felix! Abys! Dávám mu... Maštru? Co to kurva je? Taká pozice s kamasutry. Je to mega hezké? Jo, je to v pohodě, kámo, stačí. No, ne, on se občas rozbije, no, a má na baterky pes. Počkej. Teď se Felix nalekni, jo, jenom tady chci jenom něco předvíst, jo. Ukážu vám, co tady je ten, co Max udělal. Bo původně on udělal jakoby tak pro hlavního admina, a já říkám, tvé, tak když už si udělal tak pro hlavního admina, udělej i pro vedení, ne? Očekuj, vole, čekuj ten tak. Ty jo, ale to je ono. Zapni tak, na chvilku. Na sekundu. Ty vole, to je ono, hele. Jdeme. Dobrý, ne, vole, my právě potom chceme udělat nějakou velkou fotku, kde budou moderátoři, admini, vedení a majitel, že jo. Tak a my pojedeme do prdele, odsaď. Takže jaký mám teda, tak dlouho streamuju? 2 hodiny 38 minut už. Fuuu, si pána. Asi ještě dodělám, už je neděle, musíme to dělat co nejdelší, že jo. A tady ten záznam asi hodí na YouTubečko po dlouhé době. Protože tady ten záznam je dobrý. Neříkám, že předešlý dva záznamy nebyly dobrý, ale nechce tam na to YouTubečko nechce moc házet. I když sice polovina, ale nechce se tam házet můj cít. Což pokud se na tady ten záznam koukáte na YouTubečku, tak jestli chcete vidět moje další dva nebo tři streamy, které se měl před tím streamem, tak běžte na můj Twitch, který máte v popisku, a tam máte potom ty záznamy, pokud to teda stihnete. Jakoby jsem taky, tak nezapomeň. Co? What? Jsem nepochopil. Spektí nebo co? Ahoj, Klenes, budu sosí. Jo, to je ono. Tak, ještě malinko už ještě spinkat. Když tak ještě... Tady... Co? To je ono. OK. Kam... Já nejsem vysačce, vysačka. Kam 11, shots fired u Grove Street, u... Franklina Vzů. Máme tady... Pány na motorkách. Stoj z brdy! Mě v ruce pistol, vole, bacha. Nejebej se. Ujíždí. Ne, Felix! Hej. Pojď, nás to udělej. Kurva. On vyskočil, vole, já jsem tady nechal. County 11, všechno v pořádku, omlouvám se, mě pes mi vypadal z auta. County 2 reaguje. County 11 taky reaguje. Česně reaguje. Ty vole, tam byla nějaká střelba, my jsme toho nestihli, kurva. To je sere. Do píče, ale jsme tam byli někde u toho.
Kdyby mě nevypadlo, vole, bez auta, tak by to šlo, no, nevadí. Kam ty dva, pokud to bude možné, zkuste nějak zablokovat. Člověk je, já jdu, mám se celkem v pohodě, bráčku, jestli mám říct, ty. Tak ten týpek nemá šanci. Týpek nemá šanci. Dej si pásy, dej si pásy, dej si pásy. Mám se dobře, bráško, dneska je neděle, chápeš, to už jsem to kolikrát řekl za dnešek, dneska je neděle. Dneska je prostě největší chill, bráško, chápeš to, dej si nohy na stůl, užij si stream, nebo alespoň zbytek toho streamu a... Chápeš to, prostě úplnej... To bylo... Ne, počkej, kurva! Kurva, pse! Nevystupu, dokud ti řeknu. Ty píčo, tak týpek dostal jako bídu. Chudák, ten vůbec nemohl ujet. Ten neměl šanci. Tady ten týpek... Tady ten týpek neměl šanci. Ten se vsekal ty vole na stočky. Zpět! Pře! Zpět! Pře! Tady Adam 1 naproti šerifa přímo proti Highway Patrol. Zpět, pojď, zpět! Sera to, pojď! Není to bezpečný. Vystupte si z vozidla, ten teda se nevystupuje, no, ten je piči. Typek je úplně v prdelí, vole. Ten se vysekal jako svině, kámo. Stav řádu pro medivek. Málo vás není. Jo, fakt. Kde máte šefe? No dobrý, teď tady pozdravím asi od tady toho frajera, já jsem z nemocnice. Chudá ženská, nebo ten chlap, ty vole, neměl šanci, ty vole, celý krávo, vole. Zbor a půl po něm měli, ty vole. Jsi jak mravenci, nebo kolik vás je? No, je nás celkem dost, no, ale 50 lidí ještě. Ale vás se nezbylo po městě. To je fakt takové velké množství, jako no. Podívím se, ale dneska fakt hodně. To je hodně podlaží. Dnes je ten den, že jo, dnes je ten den. Dneska je ten den, že jo. Dnes jeden den snad každý den. Dojde, koukám, že Highway Patrol, nebo to tam je, to má pod kontrolou, my asi můžeme jet. No, ale jakoby, jak tady jakoby hodně lidí, tak my jako mám pičo. Jdu pro sanitku. Jste mi líto. Pičo, pesody, skřípl jsem tě, pičo. Ach jo. Půjdeme natankovat. Mám žízeň. Felix, mám žízeň. Není to dobrý. Já jsem benzínku do piči. Natankujeme to naše auto. Taky. Kdyby Felix měl střelat, to je randál, že jo? Za Láďou. Mrkla, vítej. Tak, já to tam jakoby, napadním, že jo? Perdík, čuču s bráškou. To je asi úplně ne, ale. Ty vole. Tak. To by bylo. Co se děje tady, ty vole? Ne, tam se něco děje. Kam ten nás vidím ho? Černý, no. 10-4. Přestává tam... 11 a o super... Ty si děláš bolí to karbon. Lítá v kanále. Letíte z kanály, zdrojíme se na snaží strýhat. Tak ten kamaráde SL nemá licenci, tak ten končí. Podlítá mosty. Kam ten nás zase 4? Půjdu tady nějak tak naproti. Jednodušší, jakoby, že... Je nejhorší, že jakoby není úplně nějaký
způsob jako prostě dát na zem, že jo? Mám aj podozření, že tento vrtulník byl při střelbě v Sandish Horst dávnou dobu. Jedině, že by ten policaj v tom vrtulníku měl někoho se samopalem, vole, nebo s pistolí, vole, kdo by mohl střílet. Letíme směr doky. 7-6-3. 10-4 a... taky jedu tím směrem... Prepči doky? Hodně, hodně zem je ten vrtulník. Vrtulník sa otáča, nemám na ňu vizuál, je príliš vysoko. Mám vizuál, smeruje smer k tomu kradnutému autu. Kurva. Vrtulník vyjebane. Akoby smer mesto vo výške. Máš tam klip, jak ten typek letěl, ok? Pak jas. Když tak to potom kucí ty klipy, jestli neste na mém Discordu, jo, na ličtěný skupině, který je pod streamem. Tak ty klipy, když potom házíte tam na ten Discord, jo? Do růmky a stream klipy, když si byste mohli. Ukázal by mi číslo toho vozidla. Je to brané jako nemožné, alebo jako možné? Oba i vrtulníky mají svoje značenie. Kam teda vůbec nevím. 10-9? Vůbec nevím. Ten nevím, no, ten bude někde. Kam teda, kdyby něco nás zavolit, kdyby třeba přestávali, já tak nevím. 4, letíme směr Sandy Shores. Letí směr Sandy, teda pokusíme jet Sandy a uvidíme. Kam teda, 4, taky pojedu směr Sandy a jestli bude přistávat, tak my ho půjdeme odchytnout. 4. Jedu proti směru, ale to není moc dobrý. To 5M, ty vole, to je taky to v poslední době, zase hraju, ty vole, 24-7. Pozdravíš mě, Finko, vítej, bráško, sorry. Já se vždycky snažím zdravit každýho, kdo... Začal quest sa, tak vysmer sem, když rozletisko, to nazvám přes měs. Kam teda, zase 4 jsou na cestě, dal jsem do letiště? 54, zase stoupá. A tam zase jedeme taky do sedm. Bomba, kdyby tom... Otáča se asi smer město znovu. Ne. Při sám bohu, že chcem zastřelit ten vrtulník, ale zase letí směr mesta. Kam teda zvolí letí? Vy jste v helikoptéře sám? 10-9. Vy jste v helikoptéře sám? Tyju. Vidím dva, já jsem pilot. Kam teda, já nevidím problém v tom, že byste mu vyšel nějaký varovný výstřely. No, je to riskantné docela, keďže se jedná o helikoptéře. Linko 12, potom 2. Tyve, no, to je ono. Stav 2, střed helikoptery, celkem v tuhle tu chvíli nejistá záležitost. Hlavně z toho důvodu, že se celkem proměstný helikoptery. Jedná se o varovný výstřel, ne výstřely na tu helikopteru. Helikoptera tady to lesa, stav 2 ale... celkově se mm-hmm. z helikoptery střílel, abyste i když jste se střed, tak jste počkej. Utrhl mi kravatu bez vod. No, helikoptera lieta nad blokom 7-4. Tak je ta Petropej, ano, jako je, no. Zrejme to vypadá, že chce asi pristávať, alebo minimálne letieť cez... Kurva. Zeme sa chytí. Ako trápi. Negatív vypadá to tak, že chce pristáť asi na parkovisku. Negatív, pokračujeme stále, smer doky. Rimsko 12. Mám pocit, že sa jedná o tých manov, ktorý prišiel na tú Mercedesy, ktorý má letisko. Kam teda cekají 10-20 to vrtulníku ešte jednou? Akoby Los Santos Arena smer letisko. 10-4? Arena, vole. Začali klesať, vypadá, že budú pristávať na letisku. 10-4 sa na cestě. To kolik lidí se dneska rozhodlo letět z heli? To je zatím dva, no. To je hodně. 10-43 toho vrtulníku. Teraz lítá nad letiskom Los Santos. Pokračuje... Co jde ty zaseky, to jak mi všechno načítá, vole. A fuj. Vypadá, že pristává. Na hlavně na mezinárodní letiště? 9. Na mezinárodní letiště, na hlavní letiště? 4. 4. 4 se na cestě. Negativ, zase to dvíhá.
Kam teda? 10:50. 10:4 trafil miestnych helikopterů. Cože? Rotory na stále v poriadku. Cože? Trefil vole místní helikoptéru, si ho helikoptéru, tak to je randál. Automatický průkaz, ano. Ale tam jedna nějakou stavba a už jedna stavba. Jako, já normálně jim to odeberu tu helikoptéru z garáže. Chápeš to, protože oni to prostě nemůžou mít ty lidi. Jestli něco takového budou mít prostě dělat, chápeš, to je prostě, to je randál, to, takhle to nefunguje, vole, to je nevole, vole, a... 4. Držím se stále za ním. Zkusím napsat. Zkusím napísat oznámení. Možná to vezme. A ty dva je ve městě. Hodně zajímavá jako hojička, ale s vrtulníkem ty píčo. Dva to přes garáže. Kurva, já taky nejsem úplně. Tady ty cesty vyjebaný, ty vole. Stále mám vizuál. Traca mi pomalý, protože to trochu rychlejší helikoptera, ale stále ji vidíme. Helikoptera prostě, kámo, chápeš to? Ty máš dim nebo bright, ty bavíš, já ani nevím, myslím, že... Myslím, že dim, já nevím, kámo. Já jsem si úplně jistý, abych řekl pravdu. Pravdě nevím, co robit v této situaci. Počkal, než ujde benzín. Tam, tak to nikdy. County 2. Tady je kopitač, ani benzín, helikopter nejde. Začal zase klesat, kopí na sandy. Prvýkrát v životě jsem zažil 1080 leteckou, ale to reálně nevím, co mám robit. No. County 2, vaše 10-20. To ani nemůžu pomoct, chápeš, to prostě to oni, ty vypuješ, jo? To už je jakoby nad, víš jak, jenom ten typ s tím vrtulníkem může jako jedinej s tím tak nějak něco udělat, jo? Nic, Felix, já tě hodím na stanici a půjdeme 10-7. 10-4 je to, ano. 10-4 je to nějaký... Bude píka, budeme spinkat. Mám přistává tady na heliperu. Kam ty dva, tudíž hned za to osobu helikoptéry. Tak pojď. Pozitivní helikoptéra přistává. Fuchl jsem zaplý, vole, větrák, je tady teplo. A chat, na mobilu mi spadl internet do píči. Kurva, nevidím vás, borci. Dobře, zadržtěj. Nevidím chat. Vydržte, chlapci, nevidím chat. Až toto, až tady doběhneme, tak si otevřu chat na OBSku, protože teďka to nevidím, mluvám se, vydrž chvilku. Tak. Tak. Dobrý, Felix, běž spinka, dovíme se příště, čau. Kam ten nás 10:05 na pár minutek. Tak, borci. Uděláme si tady už konec. Už vidím chat konečně. Kolik je dev na adiktu? 2. Já a Max. Nebo já a ten pes. borci. Končíme to. Počkejte chvilinku. Tak máme načité, vole, prolížeč. Kámo, ten poslední době mi to obezko bere strašně hodně, já nevím proč. Opět mrdu to žere. Sotva mi něco stíhá, kámo, načítat, prostě. Strašně nepříjemný. Tak, dobré. No. Tabzu, nepůjdu ti pomoct s těma šedrma. Nechci být hnusný, ale fakt se mi nechce. Sorry, ale jako, dá se to jednoduše vyhledat na internetu. Jak nainstalovat šedry, vole. Nezlob se na mě. No, nevidím tady nikoho, jako ze známých, komu bych dal hosta, takže to hosta úplně mrdám kompletně. Já to vidím tady na konec. Borci, já vám děkuju všem, co jste dneska přišli.
Já si zatím naplním vipku. Já teďka, až ukončím stream, tak asi půjdu ještě na chvilku airpit, jo, ale já už chci jít airpit tak jakože na chill, chápeš to, jako na kompletní pohodku. A ne furt mluvit prostě na chat, ne že by mi to nebavilo, nebo nechtěl bych se s vámi bavit, ale rozumíte tomu, prostě chci být v klidu. Ale jestli o tom teda nevíte, nebo byste chtěli, tak můžete, borci, se připojit na můj Discord, jo, liščení skupina, máte ho pod streamem a na tom Discordu můžete kdykoliv posílat třeba klipy ze streamu, nebo já tam dávám důležitý oznámení ohledně streamů a cokoliv, prostě to je taková moje komunita, takový můj hub, jestli se rozumíme, že jo. Tak tam můžete jít a jinak vykřičník server, borci, vykřičník server pro Addict Roleplay, což je tady ten náš server, že jo. Zrovna teďka chci koupit, nebo nevím, jestli to koupím já, abych řekl pravdu, protože já teďka jsem zase bez té práce, že jo, takže nevím, jestli se více moc utrácet za skripty, ale chci koupit skript na lovení zvířat, takový podobný no pixelů, takže celkem asi kvalitka. A za mě počítám, dobrý after, kde je, prostě jim vůbec mi nechce, prostě nedává cenu. Jo, takže prostě nás o server se furt staráme a admin tam je dost silnej, vole, a všichni prostě jsou celkem dobrá parta, takže si chcete, tak se určitě na Addict můžete přidat, je to čistě na vás. Jo. Nic ale, borci, díky všem, co jste přišli, doufám, že jsem aspoň někomu začal den a naladu. A děkuju všem, co poslali byty a tak dále. Myslím, že žádný resub nebo žádný sub tam asi nebyl, tak to nebudu zmiňovat. Prostě děkuju všem, jsem to asi dva nebo tři lidi poslali byty, tak to vám děkuju. A já myslím, tak se prostě mějte moc pěkně, good night. A či z vás to jdou zítra do školy, do práce, nevím, jestli chodíte, asi nechodíte do školy, ale když si jdete do práce zítra, tak borci, good luck, vy vydržte to a uvidíme se zase u příštího streamu. Když tak záznam z tady toho streamu by na YouTubečku měl být nějak do zítřka ráno, anebo do popozítří ráno, jedno z toho. No nic, ale každopádně se mějte a dobrou noc.